Tak, dobré dopoledne, vítám všechny na Zelený čtvrtek, na dalším čtvrtečním semináři. Milou povinnost přivítat zde po čase Kamila Nábělka. Krátce jenom představím, Kamil Nábělek vybudoval nejdřív dějiny umění a estetiku, potom filozofii na filozofické fakultě, v současnosti působí v Liberci na fakultě architektury a umění. Dlouhodobě se mimo jiné mezi jeho zájmy patří myšlení třeba významného českého filozofa a estetika Václava Navrátila, který žil přibližně mezi lety 1904 až 61, jestli si to pamatuju dobře. Přednášel o něm zde před téměř čtyřmi lety, za tím pozváním tehdy byl Petr Meduna, který tady seděl, tak to bych ho úplně uvidím v tom záznamu ještě, tak možná židli necháme volnou, my tady za týden na Petra trochu vzpomínáme. Na ten seminář ale navážeme i vlastně obsahově. Tentokrát vlastně jim asi těžištěm bude esej jako taková specifická forma výrazu blízká Václavu Navrátilovi. Těšíme se, předávám slovo. Dobře, tak já děkuji za uvítání. Já teda bych pak, nebo respektive krátce shrnul, o čem to bylo předtím, i když vím, že si to pamatujete, že jste dávali pozor, jako, jo, ale je to přece jenom jako před lockdownem a jako nějakou dobu vlastně už to je minulé. A ten úkol, který já jsem si dal, je vlastně nakonec nějak jako promyslet způsob myšlení Václava Navrátila, teda, který zároveň jakoby bylo asi dobré ho zkusit nějak aktualizovat, nejenom teda jakože vyplnit nějaké místo teda jako v historii české filozofie, protože to už se vlastně stalo, vyšly teda ty jeho jakoby souborné spisy vydané za jeho života, pak já jsem teda na základě grantové agentury rekonstruoval jeho nevydaný spis umění a filozofie, a to znamená teda, že v nějakém ohledu je jakoby hotovo to představení toho jeho výkonu, ale při té jakoby rekonstrukci jsem vlastně jakoby narazil na dva další zajímavé mody, který teda ten první jsem já zmínil minule, na něm jsem to postavil, a to byla v podstatě něco jakoby, jako archeologie médií. Jako já jsem vlastně jakoby začal tak nějak buď od začátku nebo od konce, protože vlastně, že ten, mně by vlastně šlo o to, tedy, když už bych teda se měl nějak jako k tomu Václavu Navrátilovi vyjádřit v nějakém celku, tak vlastně zachytit způsob tvůrčího myšlení, který se odehrává na té ideové rovině, to jsou, řekněme, ty filozofické problémy, určitý typy, jak nevím, jakoby pojmů a jakým způsobem, jaké pojmy to jsou, s jakými pojmy, jak on s nimi pracuje, a vlastně, řekněme, to by byla ta ideová stránka té filozofie. To je obvyklý, řekněme, způsob uvažování o nějakým výkonu teda teoretického myslitele. Ale když já jsem jakoby připravoval ten konvolut teda nevydaných jako spisů, tak jsem vlastně narazil na tohle, teda co vám můžu poslat, to jsou vlastně nějaké ty typoskripty, tak vám to teda, nevím, asi začneme tady, paní, kde teda je jasné, nebo pro mne, teda to bylo jasné, že to je nějaký typ myšlení, který se odehrává ve vztahu k té vlastně jakoby konkrétní produkci textu, jako jo, přímo teda řekněme, že myšlení a produkce textu jsou nějak jako svázány dohromady prostřednictvím toho, že teda má ten Václav Navrátil, má ten psací troj, teda tady pozor, teda tady máme dalšího Václava Navrátila, to je vlastně teda jako syn tady. Děkuji, že jste přišel. To je syn tedy, jakože od toho Václava Navrátila, o kterém hovoříme. Jako. Takže
To byl ten moment, o kterém já, kdy já jsem jakoby o tom začal uvažovat, že jakoby to myšlení je spojeno s nějakým jako prováděním toho myšlení. A že to je vlastně to médium, který není jenom práce s nějakými abstraktními znaky, ale je to opravdu ta medialita v té materialitě. Jo? Takže vlastně na jedné straně teda je ta jako ideová stránka, pak je ta materialita myšlení. Ve prostřed je teda, řekněme, nějaká stránka poetická nebo esejistická, o ní budeme mluvit dneska jako esejistická nebo nějakým způsobem metaforická. Jako jo. To znamená, že ten myslitel, teda, a teď to myslím obecně, nebude to jenom jako Václav Navrátil, jeho vlastně jako způsob uvažování se odehrává vlastně v těchto třech rovinách. Jako jo. Takže to by bylo vlastně jakoby ten jakoby nějaký typ úvahy, teda, který to spojuje. My jsme teda na začátku, nebo já jsem teda hovořil o té jakoby věcné fakticitě, vlastně o nějakých jakoby autorských technikách nebo dokonce o nějakých autorských habitualitách. V podstatě jakoby je to nějaký typ performativního myšlení, klidně bych řekl, protože se vlastně odehrává v tom aktu psaní. Já jsem teda předtím nebo současně s tím, teda ještě vlastně to další téma, to tady Cyril nezmínil, ještě jako pracuji na filozofii Viléma Flussera jako vztah kódu a gesta. Jako pořád nad tím sedím, už se z toho stal skoro takový jako literární počin, protože čím díl to píšu, tak tím jakoby, už to nemá ten jako charakter toho jakoby té čistě odborné práce, ale jak si to čtu, tak už to prostě skoro, aby to dostávalo nějaký rytmický jako charakteristiky, ale ono to vlastně k tomu patří, jako prostě, protože to je nějaký typ myšlení, který se odehrává v nějakém jakoby typu jakoby zasazení, tedy vlastně materiálním i habituálním teda, a řekněme třeba ten příklad toho Viléma Flussera je ještě ilustrativnější než jako příklad toho Václava Navrátila, protože on skutečně jakoby přímo jako jakoby ten jakoby strojopisný proces určoval jakoby podobu toho eseje, teda on to psal tak, jako že se vlastně to nedal tak, jak to má třeba Václav Navrátil, tak Vilém Flusser to má úplně plný, teda to se nedá editovat ta stránka, takže on říká, když se mi to jakoby nepovedlo, jako tak to zmačkal a napsal to znova a dokonce v jiném jazyce. Jako, prostě. Jo, takže to je opravdu ta, to je opravdu čistě ta autorská technika spojená prostě s nějakou habitualitou a performativitou toho jako procesu myšlení. Jo, takže tady někde jakoby je ta spojnice, která mě přivedla k tomu vzít tohle vážně, protože to taky málo kdy jako vidíme. My vlastně jako máme ten výsledek, ale neuvědomujeme si, že ten autor vlastně de facto myslí, já nevím, teda ve formátu A4, že mám před sebou teda ten jako strojopisný list, jestli jste to třeba viděli, tak má třeba na jednom listu několik jakoby typů písma, to znamená, že si to jako bere sebou ten list, teďka vlastně jako dodá do jiného psacího stroje, teda tam udělá odstavec teda a zase si to chvilku jako nechá. A je jasné teda, jakože, nebo teda z toho mého jakože, náhledu do té vlastně jako pozůstalosti, tak je jasné, že on doopravdy jako ty myšlenky teda začne na začátku té stránky, dovede tu myšlenku do konce té stránky a pak mu zbydou, pak, nebo respektive výsledkem jsou teda nějaké, jako řekněme, textové elementy, ze kterých on pak skládá teda ten výsledný esej a třeba teda, že jo, třeba když se pak dostaneme k tomu jakoby důležitému eseji o smutku lásce, nebo souboru eseji o smutku lásce a jiných věcech, tak pak uvidíme, nebo nebudu to úplně jako, že ho komentovat ve všech případech, ale je to vlastně také složeno z těch fragmentů, které jsou prostě v jiných esejích. Jako jo. Takže tam jsou prostě nějaký textový prvky, které vlastně jako se vlastně nějakým způsobem kaleidoskopicky jako, proměňují, otáčejí, formuje se to jinak. Je to vlastně takový, řekněme, typ samplování nebo něčeho takového. Kdybychom to vzali teda nějak jako z tý, jako že kdybychom to chtěli nějak zesoučasnit. Takže to je ta, jakoby, ten moment, jako který jsem já měl minule, dneska to bude o tom stylu a v podstatě teda řekněme, od zásadní bude ten esej jako nějaký typ diskurzivní strategie, protože samozřejmě ten esej je, řekněme, chápaný jako nějaký literární žánr teda, ale tady bude jakoby mnou představený prostě jako opravdu jako nějaký diskurzivní
Ted, a nebo nějaká koordinace mezi vlastně jako myšlením filozofickým, to znamená teda nějakým diskurzivním v tom argumentativním smyslu, teda kdy jako za sebou ty argumenty jdou logicky, a pak tím poetickým, kdy ty argumenty vlastně jsou nahrázeny nějakým obrazem, metaforou nebo prostě nějakým jakoby působícím prvkem, který v tom textu je a který v podstatě zastupuje argument, kdybychom se jakoby vrátili jako k nějaký aristotelovský jakoby poetice nebo k tomu, k té retorice, tak tam vlastně místo těch argumentů by byly prostě nějaké metafory, obrazy nebo něco takového, sloužily by v podstatě jako tomu samému, řekněme, jakoby přesvědčení toho konkrétního vlastně uživatele. To, co já nebudu vlastně teďka dělat, ale zároveň to taky nemůžeme pominout, je ta stránka teda toho filozofického uvažování. Protože tady, jako já se soustředím teda jako na ten esej, ale po určitém momentě také musíme uvažovat o tom, že teze je vlastně ta, že to myšlení teda filozofické je spojeno s tím poetickým, tak, nebo esejistickým, tak takhle. Nejdřív budu mluvit o tom esejistickém, k tomu poetickému, nebo k nějaké drobnější strukturaci se vlastně úplně nedostanu, ale naznačím taky, jako, jak to myslím. Ale to by opravdu bylo na bych řekl, ještě další jako, přednášku, dokonce teda, jsem to říkal Cyrilovi, vzal jsem to tak vážně, že už jsem jako na to si podal minulý týden jako na Gačr grantový projekt, takže pravděpodobně to nedopadne, protože jsem jako badatel průměrný a bude to průměrný projekt, jako, ale v podstatě jako by nějak mi to umožnilo nebo donutilo teda to prostě nějak shrnout a sformovat a řekněme formalizovat, což taky asi k něčemu je, když ta formalizace někdy je, jako s ní se teda jako vyrovnat je velký úkol v těchto humanitních disciplínách, ale to už je, to by bylo na jiný jako téma. Takže tenhle jako postup, který jsem zvolil, je malinko jako, jakoby hybridní v tom, že já tvrdím, teda, že to myšlení filozofické a řekněme eseistické a poetické se odehrává zároveň. Teď se ale zároveň jako chci soustředit na popis teda toho eseistického myšlení, ve kterým teda jako se to odehrává. Měl bych, jakoby, nebo já to můžu mít jako současně v hlavě, ale nedokážu to jakoby sdělit. Samozřejmě, jak se na tom podílí ty konkrétní jeho, řekněme, filozofické myšlenky. Co je jasné, teda, že a nějak to vyplývá i jakoby tady z těchto typoskriptů. Že Václav Navrátil je myslitelem, který myslí jakoby v krátkých sentencích, krátkých vlastně řekněme textových útvarech a taky myslí v těch pojmech. My se, pokud chceme rozumět té filozofii, tak ona je postavena na pojmech, které jsou vlastně nějakým typem jakoby hledání myšlenkové energie toho samotného nějakého filozofického pojmu, já nevím, nastavený čas jako, nebo absolutno. Jo, to jsou ty klasické jakoby jeho vlastně výchozí momenty, které vycházejí prostě z těch, já nevím, z četby, já nevím, Schellinga, Hegla, Kanta, jako, teď to vlastně radikalizuje v nějakém ohledu, ale vlastně nestaví si ten úkol, aby to vyřešil. Jako jo, nechce to nějak jako promyslet jako znova, ale vlastně to bere jako nějaký typ představení určitého myšlenkového paradoxu, který je vlastně krátký teda, a je to vlastně nějaká myšlenková figura, na který ho zajímá právě ta myšlenková intenzita. Jako jo, prostě, jo. Takže on to své myšlení skládá z těchto jednotlivých jako pojmů, který nějak jakoby samozřejmě vytvoří prostě určitý typ jakoby komplexu, ale ne systému. Jako, prostě když se to jmenuje metafyzika umění, tak bychom, nebo ta jeho práce, tak bychom si mohli myslet, že to bude nějaká systematická práce. Není. Je to právě takový kaleidoskop, který se tak jako různým způsobem jako, jakoby může opakovat, převracet sem a tam. Jako. Takže je to teda ten myslitel, který myslí v těch pojmech, my se musíme soustředit na ty pojmy. Samozřejmě já taky, když bych to jako se s tím vyrovnával, jako asi budu muset promyslet
zastavený čas, jako odkud to má, jako jo, z Bergsona a tak dále, ale taky nebude mým úkolem se k tomu jako nějak vyjádřit. To je jenom jakoby ten moment, že se určitém zase jakoby odezvě potom tyhle ty jakoby klasická metafyzická témata můžou objevit v těch jeho pojmech už, jako je třeba mýtus nebo metafora a tak dále, kdy ten zase ten mýtus není chápaný jako nějaký typ, jako řekněme, kulturně určeného vzorce, jak tomu já nevím, třeba Campbell nebo tak, jako že jsou prostě nějaký jakoby formy toho, řekněme, kulturního, jako řekněme, předávání, který se potom jakoby v těch současných jakoby úvahách jako mohou objevit, jo. A nebo třeba, teda, teď třeba, kdybychom se bavili třeba o jako dobových jako interpretacích toho tématu, který Václav Navrátil rozvíjí, tak já nevím, T.S. Eliot nebo Ezra Pound jsou vlastně myslitelé doboví, teda který by k tomu jakoby dobově patřili, kteří rozvíjí vlastně tenhle ten, řekněme, mýtus, který pochází z nějakých kulturních jako vrstev a oni ho oživují. Takhle to Václav Navrátil nemyslí, on to myslí skutečně jako řekněme filozoficky v tom smyslu, že v nějakém konkrétním okamžiku, a dokonce může hovořit třeba o nějakých, já nevím, mytologických pojmech, zase to prostě z toho příběhu mu vlastně zase jako zůstane spíš prostě nějaký koncentrovaný motiv. Okamžik, kdy dojde k nějaké spontánní palingenezi toho mytologického myšlení, se nějak jako ponoříme prostě do nějakých hlubších jako souvislostí, může to být chápáno i taky opravdu nějak jako metafyzicky nebo transcendentálně prostě, ale prostě dojde k nějaké změně toho zažívat, toho už jakoby prožitku teda, ale v nějakém konkrétním momentě objeví se teda ten, řekněme, nějaký typ existenciálního momentu, on píše třeba nějaké zapísknutí ve tmě v noci, jako jo, prostě jsme za dvě světové války, teď jako nějaký signál, nějaké ohrožení uslyšíme a v tenhle ten moment jakoby spontánně by došlo teda k nějaké takové jako vytvoření té mytologické události. Takže to je, řekněme, nějaký typ existenciálu nebo nějakého existenciálního nastavení, nemá tuhle tu kulturně historickou jako paralelu. Ale zase jakoby je to opravdu ten jeden konkrétní moment, ten jeden konkrétní okamžik, jo, takže mám pocit, že se nám vlastně jakoby, nebo že to myšlení Václava Navrátila se koncentruje na ty jednotlivé jako prvky a hledá se prostě nějaká jakoby výrazová síla nebo energie těch konkrétních prvků a pak se vlastně s těmi prvky nějak pracuje, řekněme, komplementárně nebo prostě kaleidoskopicky vytváří se s nich nějaké souvislosti. Tak to by bylo teda, jako proto teda je to těžký, jako teď, když začnu tom eseji, tak vlastně už tam bude, tak už by tam mělo být nějak implicitně jakoby naznačeno, že jeho vlastně uvažování je vlastně metaforické, to znamená, jako že hledá prostě nějaký vztahy, který prostě mají nějakou energii v sobě teda, buď je teda dána takhle poeticky, nebo je dána takhle, řekněme, jako že intenzitou těch jako ideí teda a jde mu prostě o nějakou výslednou, já bych řekl, energetickou figuru klidně, aby jsme to pořád drželi vlastně v té, řekněme, poetické rovině. Jako, jo. Takže když budu jakoby, teď hovořit o tom stylu myšlení, tak je to vlastně, řekněme, nějaká diskurzivní strategie, která je teda, bude, ta výchozí forma bude jako úvaha o tom eseji jako nějakém jako žánru, jednak, ale zároveň i o nějakém jakoby diskurzivním jakoby střetu, který bude v sobě mít ty jakoby spojitosti mezi filozofií a literaturou a bude vlastně se tam odehrávat něco, co vlastně pro toho Václava Navrátil charakteristický, tato jakoby ta práce s jazykem, který je vlastně abstraktní a jasný, on je vlastně jako dosleduje někdy takový, až to působí tak jako nezřetelně, jako co s tím je vlastně mysleno, ta, je to abstraktní, ale není to významově moc jakoby určitelný. Jako je to prostě opravdu ten jakoby redukce toho myšlení prostě na nějaký jako vlastně čistý pojmy. Jako. Ale zároveň, to k tomu se pak dostaneme, doufejme, ale zároveň jakoby jakoby vedle téhleté jakoby abstrahující jasnosti je součástí jeho metody i právě tohleto
jakoby poetické tvůrčí myšlení, teda který jakoby rozvíjí právě tuto metaforiku, řekněme, nějakého filozofického diskurzu, kdyby se to řeklo. Takže ty formální, estetický a ideový prvky se vlastně nějak jako dynamizují. Takže pořád tam, když mluvím dynamizují, tak pořád jde o tu energii, vlastně by se dalo říct, že důležitá tahle ta jakoby diskurzivní motorika, jako jo, prostě jak on ten jako narrativ uchopí, jak ho vlastně jakoby povede, bude tam jako sled argumentů, sled obrazů, jo, metafor, analogii, nějakých prostě mimoděčných spojů, my vlastně něčemu prostě ani nebudeme úplně přesně rozumět. A tady v tenhle ten moment to jako tak nějak domyšlené ještě nemám, ale v podstatě to právě přesně odpovídá té jakoby nějaké tendenci té moderní poezie, práce s jazykem. Ten moderní básník vlastně ten jazyk narušuje, zkoumá, prostě ho nějak jako přepíná, jako jo, prostě dává mu prostě jakoby jiný jakoby úkoly, než který jako měl teda ten jazyk dosud. A to je vlastně, řekněme, ten moderní básnický jazyk. Proto jsem třeba zmiňoval jako Eliota nebo tento typ lidí, kteří vlastně jakoby ten jazyk jako nějak odhalují, ale já se pak dostanu jako k tomu Halasovi, který, jako, který mu bylo věnováno ten jako tak nehlas. No, jo, malinko, ale nechci. Jo, jo, který jako je vlastně, kterému je prostě dedikován ten spis jako o smutku, lásce a jiných věcech. Takže zase navrátil, není tak radikální. Já ho možná jakoby vykládám, jakože o generaci vlastně jakoby modernějšího, než on byl. On je vlastně zasazený do té tradiční poezie, vlastně romantické i vlastně do téhleté metafyzické jako, jakoby tradice toho opravdu heglovského nebo schellingovského nebo klasického myšlení. Teda já, když to vykládám, tak to jsem si uvědomil, tak mám vlastně tendenci ho trošičku jakoby posunout do, jakoby třeba znal Waltra Benjamina, jako jo, kterého pravděpodobně neznal, nebo nikde necituje, jo, jakoby právě znal, i když třeba o T.S. Eliotovi se zmiňuje, jako jo, ale prostě určitě jako to není, jo, ten jeho typ jako poetiky, kterou by jako zkoumal. On je vlastně v tomhle tom tradiční, třeba ten Halas tomu pěkně odpovídá, jako jo, prostě. A když já jsem to tam popisoval, tady, co má pan kolega teda tu knihu, tak já jsem vlastně jakoby možná ho taky vlastně posunul, jako to jeho myšlení já jsem v podstatě vykládal, až skoro by se řeklo, jakoby nějak filmově. Jako já tam popisuju, jak on prostě počítal, tam se střídají v té jeho jakoby práci, se střídají prostě řekněme opravdu konkrétní detaily, které by odpovídaly opravdu nějakému až jako třeba zastavenému obrazu filmovému, který tam je, teda, ale je to vlastně nějaký detail. Jako. Pak tam jsou ty polocelky, které vlastně rozvíjejí takové to téma, které je tak jakoby nějak rozprostřeno. A pak tam jsou ty opravdu ty velký celky, ty panoramata, který prostě zastupuje třeba ten mýtus. Jako, prostě. On to určitě tak nemyslel, jako, ale když to člověk čte, tak je vidět, že to je prostě práce jakoby s nějakým, že se ten narrativ filozofický vlastně skládá z různých jakoby typů jakoby zaostření, teda, jo, který vlastně doopravdy střídá, jako, a teďka je tam opravdu velice rychlý střih teda těch jednotlivých prvků, protože samozřejmě ten střih je daný teda taky těma listama, jako, tak je možný prostě na tom listu něco ukončit a potom hnedka dalším listem začít prostě nějakou velkou scenérii, třeba o tom mýtu nebo něčím takovým. Ale samozřejmě je to dáno také tím, že to je, jako pro Václava Navrátila, v různém stupni rozpracovanosti, jako prostě některá témata o některých tématech uvažuje nějak jako do hloubky, komplexně i trvalej, některá prostě jen tak nahodí, naznačí, jako prostě, a teď se to jako všechno střídá, něco je tam jakoby opravdu takhle setrvale promýšleno, něco tam prostě jako naznačeno, že ho to prostě nějak napadne v ten daný moment, jako prostě, jo, a nějak to dál nemusí pokračovat. Takže tohle je ten nějaký ty mimoděční spoje a tak dále. Teda teďka teď jako krátký dotaz, jenom vyjasňující pro mě, když je řeč o třeba dynamice jazyka, o dynamice výrazu, o té materialitě jazyka, o důležitosti energie jako prostě pro tu poetickou stránku řeči, ale možná, že vlastně i pro
pro tu filozofickou vlastně. Tak mluvíme vlastně v případě Navrátilově o, jenom o psaní formě, anebo i o slově, o poezii, byla říte o poezii, prostě jsou nějaký doklady toho, že to, že to někde přednášel, šet, že to je důležité, že to psal tak, i tak, aby, se to, aby ta energie měla prostě to projekt. Ne, to myslím, že ne. Já teda, jakoby, jsou tam rekonstruovány nějaké přednášky o mýtu, jako, jo, prostě, která je víceméně taková jako souhrná. Asi teda, kdybychom pak... Se... Já se nepamatuju, že by teda vystupovala normálně. No. Je to prostě, že to vlastně bylo kultivní jako text. Jako text, jako text. Jo, takže možná taky samozřejmě, jak já se třeba... Jako já to vlastně trošku asi míchám i toho Flussera, jako on to nejde, jako prostě. Takže tam je to myšleno, že opravdu ta filozofie a to myšlení se odehrává v ten daný moment, ale zase daný, že ten Flusser opravdu jakoby přednášel a prostě. A tam je opravdu ta, jakoby ta retorika a ta filozofie v tom klasickém smyslu, kde se odehrává prostě v té diskurzivní diskuzi a kde opravdu jakoby ve středověku se jakoby řeší ten spor, nebo prostě jakoby ta diskuze probíhá prostě jako veřejně a teď jako je vlastně jakoby formována prostě ústně. Pardon, teď jsem úplně jako nechytil. Víte pozitivně, že vlastně nepřednášel, nebo jenom se spíš? Ne, já jsem to takhle teda nezjišťoval, teda nikde o tom není, že by přednášel, protože samozřejmě to je ten, jakoby čistě z hlediska toho jeho vlastního životopisu, teda, tak on vlastně byl pořád, jako řekněme, tím filozofem, který píše do časopisu Quart a pak někde vyučoval na nějaké, jako za druhé světové války, nemohl prostě jako vyučovat, tak prostě vyučoval prostě nějaký škol, jako pro nějaký ženská povolání. Působil nejdříve po skončení studia, působil jako redaktor Orbisu a za války potom působil jako učitel na odborné škole pro ženská povolání pod Skalské ulici, jak je dneska ta pivovarská škola. Tak tam působil. Jasně, ale to znamená, jako učil něco, na co měl vlastně přijde, to můžu učitel. Mně se jenom promíte, mně se že to souvisí, protože jak jako Navrátila znám jenom úplně maličko, no, ale zase mi, že velká část toho jeho psaního díla je prostě řada takových fragmentů, a píše pět se pátníka, do stránku dvě a zase se do něčem jiným a zase do něčem jiným. A tohle se přednášet nedá. Když někam přednášet, tak se předpokládá, že aspoň 30 hodin bude... Ano, to je pravda. Když tam pak jako podíváte na tu rekonstruovanou přednášku, kterou měl za druhé světové války, tak to je opravdu takový shrnutí o mýtu, prostě, který má, prostě, řekněme, historie filozofického uvažování o mýtu a pak teda on tam ten mýtu spojuje prostě s přírodou a s národním charakterem. Jako, prostě on ho vlastně nechápe kulturně, teda, ale spojuje ho prostě opravdu s takovým jako nějakým jakoby vystižením té podstaty krajiny, národa, no v tom, romantickém jako smyslu teda, jo, Schellingovské. Ale zase mě, že jestli to byl prostě ten typ, jestli to je myslí vlastně ve fragmentech. Ano, to určitě, krátis, no, ano. Tak, že to souvisí s tím, že těžko mohl. Jako. Jasně, ano, jasně. Ale samozřejmě asi, když by přednášel, tak by se opravdu asi spíše snažil, jak to tam je ten příklad, jakoby to nějak, jakoby přednes v tom, jako nějakým, prostě, souvislým projevu teda, jo, ale to je něco, co vlastně nenastalo, že jo, vlastně takže já to beru tak, že to je vlastně, to myšlení se odehrává vlastně v té fakticitě toho psaní teda, toho sestavování a vlastně i nějakého komponování toho výsledného textu a teďka i různé jakoby komponování už těch výsledných textů do nějaké další jakoby zase nové textové formace. Takže jo, teďka bychom se jako, ano, tady minule, když jsem tady byl, tak on tu seděl takový pán seděl tady, jak pan Navrátil a pravděpodobně byl z památníku Národního písemnictví nebo tak něco. Jo, jsem tak pochopil, ale už jsem to pak nesledoval. A on teda dal jakoby podnět, který mě nejdřív připadal jako, že není nějak podstatný, ale jenom to tak řekl, že teda ta kniha O smutku, lásce a jiných věcech je dedikována Františku Halasovi. Jo, tím se dostáváme jakoby k jeho, řekněme, nějakému asi jakoby poetickému nebo
jak Václav Navrátil, teda asi řekněme si vybere nějakého básníka, který mu odpovídá. Já jsem nesledoval, jakoby, jak oni jako spolu jakoby, vycházeli, kamarádili. Je jasné, teda, že oni se znali z toho jakoby sborníku Kvart. Oba dva byli prostě v té redakční radě. Jako, prostě. Ale to, já jsem na to nešel historicky, tak jsem spíš se jako zamyslel nad tím, jestli to nemá ještě nějaký, řekněme, hlubší význam než tenhle ten čistě osobní, který já bych ani nedohledal, kdyby třeba pan Navrátil to nějak jako věděl, nevím. Ale mně to nepřišlo jakoby zásadní z toho jakoby hledání někde v archivech, jako jestli si psali dopisy nebo tak. Na tom místě, myslím, tehdy se byl Vratislav Ferber. Jo, jasně. Jasně, jo, tak děkuju, no. Jo, ale tak to bylo tak, že vlastně on se vyjadřoval těm, Václav Navrátil se vyjadřoval těm moderním jako básníkům a prostě já nevím, má tam, že jo, jako Halase, Horu, Březinu nebo tak. Možná i někde zmíní Holana, ale jakoby vyhovuje mu ten Halas, protože on vlastně myslí maličko podobně, jen se to odehrává v té poetické rovině. Jako kdybychom jako řekli, jako o co vlastně Halasovi jde, tak já bych řekl, že mu jde o nějakou významovost slova nebo prostě o nějakou jakoby metaforiku. Jako, prostě. Ale vlastně je to také myšlení v tom jednom koncentrovaném fragmentu. Ale je to pořád o tom významu, který je nějakým způsobem hlubší. Když jsem tady zmínil toho Holana, tak to by byl ten příklad, který už by jakoby tomu Václavu Navrátili nevyhovoval tolik, protože tam už se jde o to, že jako se nějak narušuje ta gramatika, rozvíjí se prostě ten střed vnitřních nějakých jako formálních jako uskupení do těch protikladních směrů. To už je v podstatě jakoby víc abstraktní teda a více takové, řekněme, soustředěné na tu na ten jazykový materiál v té ale abstraktní podobě. Když to u toho Halase je to právě o tom jakoby významu slova, což vlastně Václav Navrátil se pak také tam věnuje o slovu jako v poezii, to znamená opravdu to poetické slovo je prostě pro Navrátila asi zásadní a stejně tak i by bylo pro toho jako Františka Halase. Zároveň teda jakoby ten Halas má vlastně jakoby nějak spojený s tím soustředěním na zaujetí otázkami smyslu života, jako o smrti to je a tak dále. A trošičku vlastně se to může podobat i tomu naladění Václava Navrátila, alespoň jak je to teda v té knize, když je psána teda o prostě smutku, lásce, jiných věcech, tak je to spíš takové nostalgické, ale ty témata vlastně jsou jenom jakoby posunuta do takové, řekněme, jakoby rozostřenější nebo ne tak koncentrované podoby, jako to bych řekl. Je v tom jakoby i nějaká dialektičnost po, jakoby toho pohledu. Jako, když se díváme, co píše Halas, tak je tam prostě vždycky, ne vždycky, ale dost často takový hledání toho kladu a záporu. Přes štěstí vidění, tak slepý, přes dál slyšení, tak hluchý. Jo, vždycky taková jako vnitřní dialektika, hledání těch rozporných jako napětí, nebo respektive napětí toho konkrétního a abstraktního. Jo? Prostě samozřejmě jako básníkovi určitě půjde víc jako o tuhle tu konkrétnost toho prožitku, ale vlastně to nějak jako zobecňuje a abstrakce vlastně na nějakém novém stupni dává jakoby smysl těm čistě smyslovým dojmům. Jako, jo? Takže tady někde ta poetika soustředěná na tu jakoby metaforu nebo na mnoho strané nebo jakoby obrazné rozvíjení jednoho námětu. Já jsem tady, jo, nebudu citovat jako Halase, ale třeba Báse nikde. Jako, tak to je všechno, kdybychom řekli, jako, prostě. Tak to je ten moment, kdy se vlastně bude vlastně na jako, nikde nebýti o, nikde ty má zemi, srostenec nocí sám, tak mezi všemi, nikde teskná ráno, nikde zhoubné věno, nikde bezhlesné a nikde od ohvězděno, nikde hloubka zpívá, všude nikde krutá divá, domovina nikde jen, nikde v důlku vesmírném. Jo, takže to se vlastně jakoby
máme jeden motiv, jako který se pak jako přiřazováním dalších jako metafor nebo přirovnání rozvíjí a o tom to vlastně jakoby je. Takže tady to jsou jakoby, ten námět je už jako dán už tím, řekněme, názvem té básně teda, a pak je teda ten dlouhý sled přirovnání paralelnímu přiřazování sled metomií, metonymií a metafor, takže je vlastně malinko jakoby příbuzné tomu uvažování, jak já myslím, teda Václava Navrátila, že tam opravdu, jak pak budeme třeba vidět na tom příkladu teda té jakoby koncepce jako těch souborů esejí o smutku a lásce, tak je to podobné. A třeba ty Halasovy básně, tak to je opravdu, jakoby, jsou vlastně úsporné, koncipované, není tam žádný volný sled improvizací a asociací teda, a směřuje vlastně k té intenzitě, volí ty přirovnání, která jsou vlastně jako docela statická, jako, jo, prostě, jakoby, jo, má teda, a nebo dokonce ta metafora má nějakou funkci přirovnání, jo, prostě z mnoha stran osvětluje jako to předchozí, jako, tak to je vlastně zase takový nějaký jakoby obtáčení toho jednoho, nebo staré ženy, nebo tak, jak to se skla, to jsou taky litanie a pořád se vlastně ten motiv jakoby nějakém jakoby variacích prací rozvíjí, formuje prostě nějak jakoby znova a přitom pořád stejně, nebo tak, a to je možná nějaká jakože metoda, která v tom myšlení toho Václava Navrátila je taky nějak dohledatelná, stejně tak, jako že ta spojení smyslových věmů s těma abstrakcema u toho Navrátila, je to opačně, je to více abstrahováno, ale hledání těch vnitřních protikladů, jak budeme vidět, jako a prostě konstrukce té věty je taky nějak jako součást toho uvažování Halasova. Jo? A několik těch, jako by řekněme, jako jakoby základních variací smrt, víra, poezie, dětství. Takže a když bychom se pak jakoby dostali, ale možná až potom eseji teda, tak bychom viděli, že Václav Navrátil v podstatě postupuje dost podobně, jako když bychom se pak postavili té materiality, ale vezmeme ten esej a to prostě má vlastně, řekněme, nejdřív takový obecní jako zakotvení, protože nakonec tam jsem jakoby se tomu věnoval víc a tady by to opravdu bylo té jako pak už jako rozboru těch jednotlivých prostě formulací a slov, to spíš ukážeme na nějakém kratším jako momentě. Ale je to také vlastně tam, ty jevové útržky nebo nějaký abstraktní vstupy jsou postupně rozvíjeny, jsou tam ty konkrétní obrazy a abstrakta, on prostě taky píše o smutku, jo, prostě tak to je abstraktum a teď ho prostě nějak jako variuje, rozvíjí snění, myšlení, smrti. Jako to se tam objevuje, ale neoznačuje to nějaký konkrétní stav situaci. Jsou to prostě nějaká jakoby klíčová substantiva, která jakoby jsou jakoby primárně vystupují ve své obecnosti a potom jsou prostě nějak specifičtěji určena a vlastně vytvářejí vlastně nějaký z toho izolovaného jevu se, jakoby, nebo z toho popisovaného jevu se izoluje nějaká určitá vlastnost, smutek třeba, jo, a potom se jakoby zjistí, nebo že ta smyslová skutečnost je teda nositelem nějakých abstraktních významů nebo zprostředkuje prostě nějaký abstraktní smysl teda, jo. To zatím teda, jako my pak asi ukážeme na tom příkladu, jako když se pak pustíme, nebo to se dostane, ano, to bude součástí té jakoby úvahy o tom eseji. Tak teď možná, jestli by byla chvilička, než bych se pustil do toho esejistického uvažování. Asi. Tak dobře, tak jsem rád, že je všechno v pořádku. Já bych chtěl uvažování kolegiu dělit následující takové věci. Mí dětky se narodil v roce 1904, v roce 1923 maturoval v kolegii na gymnáziu. Z hodou okolností jeho dobrým kamarádu v dětství byl ten hrdina Václav Morávek. Jistě si vzpomínáte ty tři králové, no a máme dokonce na fotografii, jak malý kluci prostě někde v zahradě v Kolíně. No a v roce 1923 skončil maturitou
Ona nějaký čas pobyla asi půl roku někde na Národohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické, kde je tehdejší. To se mu nelíbilo, protože inklinoval jaksi spíš v teoretickém myšlení. No a babička, moje babička, jeho maminka ho vyslala, aby se naučil jazyky. Tak ho vyslala do Toulouse, do francouzské školy do Toulouse, kde studoval rok francouzštinu. A pak babička jak se si nepohodla, že jo, tak on odešel do Paříže a na Montmartru hrál na klavír, výbor pianista. Na Montmartru hrál na klavír v kinech s jiným filmem. Tam se tenkrát potkal s pavlískou bohémou, do kterého si uvedl Adolf Hofmeister. Oni se znali tady z Čech. No a tam právě třeba poznal Picassa, Braka, tu elitu, se kterou tam měl možnost se potkat s tím přáteli. No a v roce 26, tuším, začal studovat filozofickou fakultu, kterou skončil v roce 31, nastoupil jako redaktor do Orbisu. A právě v 30. letech se dostal do kontaktu s Haasem, ještě předtím v 22, ještě studoval na vysoké škole, už něco publikoval, a setkal se s Haasem a s tehdejší modernou, nezvalém Jaromír Jón, do okruhu měl přátel, patřil taky. Celá řada dalších, který to pan doktor opisuje, má dobře pohodlné. No a právě v začátku války vydal ten svůj zborník o skutkulácích a jiných věcech, kde mu udělal obálku Friedrich Musika. Tam se udělal obálku. No a po válce jeho filozofie, jak si upadla v nemilost, že to všichni víme, jak to bylo. No a právě Haas ho doporučil, aby se zajímal o UNESCO. A tím pádem přišel do styku s UNESCO a stal se jako vedoucí tajemník Československé komise pro spolupráci s UNESCO, kde to působil v této funkci až do smrti v roce 60-61. A tam spolupracoval s předsedou té tajemníkem té komise, tak spolupracoval pořád ještě s těmi svými přáteli, kde se jsme ten, že jo, Hofmeistrem jezdili po světě s profesorem Vaničkem, to je právník, možná, že budou znáte, s profesorem Rígrem. Takže, a co si vzpomínám, že než přes to UNESCO vyslal nějakého našeho muštíře do světa, co vážné hudby máme, myslím, umělce vážné hudby, si vzpomínám, že jsme jednou byli profesora Vinkláta, to byl klavírista, dneska už s vámi ho nic neřekne. Byl to přední pianista, protože to bylo jako panenka, to byla ta generace. No a tam nám přehrával, no, pan profesor Vinklát nám to přehrával Smetanovy klavírní skladby, se kterými pak šel do divadla vědět a byl velmi úspěšný. Jeho další zásluha v té době právě, a to je hlavní profesora Patočky, co se málo ví. Profesor Patočko pracoval za doby totality v ústavu Jana Komenského. A jeho velkou zásluhou bylo, že zpracoval veškeré podklady pro to, aby se rok, myslím, 58 stal rokem Jana Amose Komenského v UNESCO, kde UNESCO vydávalo jeho díla, který editoval Patočka, a zároveň v časopise UNESCO, třeba Curie a podobně, byly celé časopisy, vidíte, celá vydání věnovaná teda o Komenském. No a bohužel jeho zdraví, pane Otakník, nebylo dobré, umřel v roce 61 na infarkt, kdy bylo 13 let. Jenom jsem chtěl jak uvést nějaké reálie, abyste se žili do doby, kdy on působil a filozoficky, aby teda tato díla vznikala. Jasně, dobře, děkujeme. Já ještě mi doplním jednu věc. On totiž taky, rodina Navrátilová byla rodina podnikatelská a pracovala i továrna na obuv v Kolíně, firma Navara, a dále továrna na městě nad Metují. Koželužná, kde teda ta firma Navara si nechala vyrábět usně. Nechceli to dokonit, tam přeji dováželi z Argentiny, pak Truťák, za krize se stalo nemožný, tak teda prozalo koupili koželužnu v Kolíně a vyrábili si sami ty suroviny pro ty boty.
No a právě v těch, to tady, tady je zajímavá jedna věc pro soustraně těch děl, že tam, tam je, že spodně tam spadile, tam měl, měl tatínek vyvezený koníček, malý výteček, no, tam, tam vznikaly většina těch dost děl, a zároveň jsou svatý, zvalcují svoje přátelé a tam spolu prostě meditovali. Velice hezky to popisuje Václav Černý ve svých podnětech, který jistě budete dobře znát. On je na několika stránkách odkaz na Václava Navrátila i na příběhy spolužití s ním, ale v tom Novém městě na metru. Jo, to jsem chtěl jenom. Tak to si najděte si tady Černé paměti, které sami osoby jsou velice zároveň, krásná kniha, poučná kniha, když dneska je za to slučití důvod zatracovaná, ale já jsem si tam mnohé dočetl, dozvěděl a mnohé mi to potěšil. Jo, ano, ne, děkujeme. Já se nemusím můžu říct, tak mi vlastně teda to, že třeba měl vlastně takovýhle vztah v hudbě, teda najednou odkrývá leco z tady, nebo tý hudebnosti obrazu a podobně, že prostě. A co byl nám sekretářem Pražského jara až do roku 60 a máme třeba v roce 46 tady byl, no, dirigent výhorské firmy Bernstein. Tak máme dva podpisy Leonarda Bernsteina. Já jsem osobně měl tenkrát úcejší mnoz. Byl 6 lety, 7 lety chlapec, který jsem poznal Oistracha. Já vydal Oistracha, že jo. Čili i v té hudby měl vztah a byl nějaký respektovaný znalec hudby, protože jinak i se podílel na, významně se podílel na dramaturgii toho Pražského jara. V té době 50. Já jsem se můžu vrátit k tým materialitě toho psaní. Ano, ano. Ano, jo, ty texty vidíme, oni jako jsou psaný na stroji. Ano. Což tehdy zřejmě bylo dost běžný, že lidi rovně psali do stroje. Ale my jak dneska prostě píšeme jinak, tak, tak vidíme tu nesamozřejmě. Ten vznik toho díla nějak ovlivňuje. No tak běž, když je ten nástroj, tak no, jako znamená to, že ano, třeba jako větu ano, asi už máte rozmýšlení. Ano, ano. Protože víte, že se nemůžete jasně, moc ano, ano, ano. Což když píšete rukou, no my dneska, když píšeme, ano, já můžu se jednou můžeme začít no, vědí bez jasný, no, jo, jasný jo, jo, koncepce, jak to skončí. Ale na straně druhý, zase, vy jste mluvil o tom, těch stránkách, že no, o tom no, nástroji, no, jo, přechod mezi stránkama, to je vždycky veliký drama. Ano, jasně, ano, A tam těžko, jako začnete rozvíjet nějakou myšlenku a pak budete tímhle pokračovat, to je to dost těžké. No. Takže i to není jako dotaz vlastně. Jo, myslíš, že jako na konci stránky se zkracovaly věty třeba, jako. Ne, takhle, jako je to, no ano, ne, je to dobře řečeno, protože tak to je, jako jo, prostě doopravdy teda ten formát toho myšlení na tom psacím stroji vede prostě nějaké koncentraci, soustředění a opravdu se to odehrává před tím jako psacím strojem, když pak třeba Václav Navrátil patří ještě k těm lidem, kteří jsou schopni citovat z paměti Hegla německy. Je to vlastně vždycky s nějakou chybou, jako jo, prostě, ale vlastně ty lidi to mají v hlavě, jako jo, prostě, a to je úplně jiný typ, jako myšlení, který opravdu je takhle, jakoby, uvnitř, jako toho širokého, jako spektra těch znalostí a pak se koncentruje teda na tu jednu stránku, teda. A samozřejmě tady v nějakém smyslu, jako hotová, jako takhle, není to úplně, jako nemožné a, jakoby, navazuje to, jako jo, v podstatě. Ale vlastně skutečně tu myšlenku nikdy nepřevádí na tu další stranu. Jako doopravdy tohle by mohlo fungovat jako nějaké sdělení a potom ho můžeme v nějakém ohledu teda jakoby někam přeřadit. Jako, no. Tak to je vlastně opravdu ten princip, který my neznáme, ale vlastně nebylo to úplně běžné. Třeba jako, když bychom to sledovali, tak tam to začíná. Já myslím, že Václav Navrátil patří k těm prvním, kteří to používali vlastně primárně. Oni se, teda aspoň já nevím, že by se zachovali nějaké
jako tady mám, jako někde prostě nějaké příklady, že něco píše rukou, ale to jsou opravdu jenom poznámky, jako jedna, dvě věty, jako prostě jak bude vypadat ta knížka. Jo, ale pak už se pustí jako do toho psaní na stroj. Takže já myslím, že ani u rodiny neexistují rukopisy psané perem, že jo? No. Jasně, ano, ano. No. To byly jako generace lidí, kteří vlastně dokázali nevnímat ten stroj jako nějakou bariéru, takže je korespondenci Ivana Diviše, on říká, jsou autoři, pro který třeba jako ruka, už je vlastně jako nástroj, který je nějaký, říká, já to tak nemám, já jsem přímo jako v tom textu, proto taky, když ty texty moje někdo kritizuje, tak mě to zkaší vždycky. To je to zvláštní, no protože vlastně třeba, že jo, když člověk čte, já nevím, vzpomínky Nezvala, tak říká, nazval tam si, já jsem dostal psací stroj od tatínka a výsledkem toho je báseň Edison. Jako prostě nadšení z toho stroje se nějak jakoby promítne do toho tématu té básně nebo něco takového. Tak to je ten první moment. Pak samozřejmě by byla, řekněme, ta experimentální poezie Hilchard nebo tyhle, kdy už je to vlastně opravdu jakoby přímo poetika pro ten jakoby nástroj. Jako, ale tady někde teda Václav Navrátil je ten jeden z prvních, pro který ten psací stroj je teda tím jakoby opravdu prvotním jakoby způsobem jakoby nějaké textové práce, nebo určuje tu textovou práci samotnou. Jako, prostě, samozřejmě ta ruka jako je opravdu jiný nástroj, ale kam až vést tuhle tu jako analogii, jako je těžké, ale zase na druhou stranu třeba, když to pak člověk sleduje, třeba můžeme opravdu říct, že já nevím, Goethe psal ve stoje, nebo Hemingway psal ve stoje a tuškou. To znamená, že nějaký takovýhle jakoby typ jakoby soustředění, jako na tohle krátký, jako, jakoby soustředěný text, jako je nějak jako spojený vlastně s touhletou habitualitou, jo, té textové produkce. Kam až to vést, jako jestli opravdu, kam až ten, to formátování sahá, to je těžký, samozřejmě. No. Ale tam třeba ta zvuková stránka, že jo, která je jako docela celá silná, prostě já ano, jasný, s ano, rytmem, že jo, ano, ano, klapání, konce řádek je najednou prostě nějaký... Explicitně tohle zmiňuje Willem Flusser, říká, já píšu na stroji a nechci změnit jakoby ten způsob psaní, protože by se změnil můj styl. On říká, opravdu určuje to rytmus, jako to klapání i tohle to jako vracení teda a vlastně třeba i tenhle ten moment, jako u toho Flussera, to je jasný, u toho Navrátila, tak ne, ale vlastně u toho Flussera je jasný, že on, když ještě neví, tak něco tak trošku píše, ale vlastně to, jako je to psaní, mu vlastně jakoby vyvolává ty myšlenky, jako, a pak se to zase chytne, jo? Takže on tam má někdy takový, jako, že to opakuje, jako ten Flusser je prostě, jakoby, to je notorický vlastně, jakoby recyklátor, jako, ale prostě je to dáno tím, jako, jo, asi, že vlastně na tom psacím stroji chvilku neví, jako, tak píše to, co ví, teda, až ho něco napadne, ale to je opravdu ten proces, kdy, jakoby ta tělesnost a strojovost je nějak podmíněna, vstupuje do toho kontextu, takže to je to myšlení, které je nějak určeno zvenku, jako, nebo spolu určeno zvenku, jo? Právě tím médiem. To připadá ta strašně zajímavý, až teda to poslední úplně, co jste teďka řekl zvenku, co je to jako to venku. No, tady třeba Honza zmiňoval toho Lana, který odmítal čísi básně napsaný na stroj. Jasně, přesně, ano. Píšte na stroj, to vám dám, dá ten rytmus. Jasně, ano. Já si pamatuju teda z těch dob, když to teda psal na tom stroji, takový zvláštní duševní stavy, který už na zebu neznám. Ano, prostě tam člověk, já teďka ví, že to musí sformovat pak, protože pak by si nějak ušel práci vítat. Vydávat to z toho, všechno. Mně se jako strašně líbí jedna věta od nějaký americký spisovatelky, ona se mi se jmenovala Jo Didionová, ale já od ní znám jenom tady tu jednu větu. A ona říkala, já nevím, co si myslím, dokud to nenapíšu. To je přesně, myslím, že má nějaký myšlenky a pak to jako napisala. Ale ne, prostě to...
prostě to se rodí prostě při tom hraní, ještě vědět, jestli se to píše na stroji, nebo... Jo, určitě, nebo já, no, jo, no. Zase se říká takový, nevím, tak já všech, když si to dal celý všecko v hlavě dohromady, když psal na to povídku a teď si se do té odpodě a napsal to celý. No. Tak to někde ve opilosti ztratil a napsal to znovu a bylo to úplně to samé, jako to první, jo, protože prostě... A nebo tam ty případy, že to diktoval, že jo, pak v té hospodě tomu nějakému, nevím, jako to zapisoval to voják Švejk, jako. Takže to je zase pak diktování, je pak ještě další věc, že jo, někomu, jako, jo, že to vyprávíte, jako, jakoby přímo takhle v závě. Já si můžu. Teď jsem si pořídil stací stroj při psaní dizertační práce, v roce 31, tak před rokem 30 si pořídil psací stroj. Ten psací stroj ještě někde u nás na půdě. Snad nezlezl. Je to takový kusíkový psací. Taky patříme, že v diplomu jsem ještě psal na stroji. Ale nepamatuju si celou dobu, jak se teďka tady baví, tak se snažím vybavit, jak jsem to dělal. Jestli jsem měl nějaké poznámky, nebo jestli jsem to psal z voleje, nebo nějak to, ale zároveň platí. Jak jsem o to už tak ostřižený, že vůbec vlastně si to nedovedu se do toho cítit, tak ale já dneska, když píšu na počítači, tak téměř pravidelně k tomu patří to, že si to v první verzi vytisknu a pak si to poznámkuju úplně stejně, jako tady jsme viděli ty papíry strojopisní, že si tam vpisuju a pak si to jako prodávám z toho. Takže ono to stejně takovým zvláštním způsobem se to tak jako převaluje ty zvyky a způsoby, že možná jsou to nějaký rudimenty toho, když člověk ještě začínal psát a psal na stroji. No taky nejde jen o to, že teda, že na tom stroji jsou nějaké problémy s tím opravováním, ale jakoby ten stroj je opravdu taková materiální věc, která jde odpor tomu člověku, ale takový člověk se mu nějak musí postavit a prostě do toho mlátit a prostě ty klávesy tam prostě jsou něco reálního, hmotného, co se proti tomu člověku taky jako staví, když to prostě ten počítač jsou, no, tak to jsou nějaký takové... No to by no to přece, když si dávno ty klávesy, co docela bouchali taky, jako ono se to postupně stišuje. A jako by člověk tomu nemá takovou herní naopak. No, a možná vyběješ nějaký softwary, tak jako jsou dneska ty elektromobily, které vydávají zvuk klasický aut, aby ty lidi vnímali, jak třeba jsou nějaký softwary, že to si může zvuk psacího stroje. To není jako zvuk, to je i v tom sklonu, že jo? To podporu samozřejmě, jako jo. Ne, tak to jsou prostě teďka, můj syn chtěl klávesnici, tak jsem mu právě nabízal nejdřív nějakou super tichou, říká to, ne, my potřebujeme naopak, jako on nemá napsaný, on samozřejmě na tom hraje hry, to potřebuje mít podpor, musí to klapat. Musíte, abys věděl, kolikrát vystřelíš prostě, tak musíš pětkrát nebo šestkrát, to je rozdíl, jo. A vlastně k tomu jako mýmu vzpomínání na to, jak jsem psal na stroji, patří to, že já jsem po gymnáziu šel na nástavbu, kde jsme měli kurzy psaní na stroji. A já jsem teda jako vlastně od začátku psal na stroji všema deseti. Když jsem se to naučil, tak pak jsem už jako tu, kde jsem vlastně psal takhle, jako, a že jsem se mohl dívat někam do něčeho. A prostě správný mobil vlastně taky tam má to, že máš tu odezvu, že když smáčkneš to, tak ti to zabzučí, že se něco odehrá, abys věděl, že s něčím seš v kontaktu, že tam je právě nějaká, tohle je hrozně důležité. A pak bych asi řekl, jak to vlastně opravdu proměnilo to naše myšlení o tom jazyce, když třeba Derrida píše gramatologii, tak je vidět, že on myslí o to, že jakoby to psaní je pro něj tohle, jako práce s těma jednotlivýma typama, který se prostě nějak, ale vůbec tam není prostě o tom rukopisu nebo o nějaký, jakoby právě ty práci rukou, ty jakoby řekněme motorice, jo, která prostě tomu textu dává prostě taky nějaký rytmus, to tam není vůbec, jako myslím, že já to jako by četl právě ve stavu, když jsem psal teda sta kódu a gesta, jako, takže vlastně najednou, jak se to, jakoby to teoretické myšlení, tak psaní je tohle, jo, práce s těmi jednotlivými izolovanými typy, jo, které teda jsou někde vytištěný de facto na té stránce, jako, no. To je opravdu, jako, že to je jako typ toho přístupu, jo, protože Navrátilův
vrstevník a vždycky známý Patočka právě ten celý život psal Pepe. Ano, ano, jo, jo, jo. No, no, to no, potom musíme přepisovat jako no. spolupracovníci Gáci. A... Ještě tady Václav Silási. No, pokud. Když se týče toho psacího stroje, no. Víte, tady byla celá generace lidí, kteří psali vlastně vizuální poezii a zaměřovali se právě na ten stroj jako prostředek vyjádření. No. Pro nás jako je Dalibor Chatrný, Jiří Valoch speciální, který navázal kontakt právě i s lidmi v zahraničí, kteří používají psací stroj jako výrazový prostředek. Pozýval Roberta Barryho, Lorence Weinera a dopisovali si vlastně. A vůbec ti byli zaměřeni na tu materialitu toho psacího, teda materialitu výtvarného umění. Pracovali s papírem, který je, že zpracovávali, tak chtěli Jena Kocman, Jiří Balek a spolu. Potom, říkám, to bylo, když se stal ředitelem domu umění, tak pozýval vlastně zahraniční autory, chtěl pozvat i Karl Andreho, který vlastně část, velkou část díla vytvářel na psacím stroji. Tak ono, jako do té díry, do jaký lze říct, že skutečnost je to, co klade odpor, tak ty psací stroje, kde se to posunuje od takového toho ševelení toho pera na papíře, tak jako opravdu jako s křikem zdůrazní tu fyzičnost toho psaní, že jo? Což, a já se uvědomil, jak vlastně jsme tady probírali ty psací stroje versus klávesnice, počítače a to, tak že hrajou na bubny, a prostě ten vztah jako mezi akustickýma bubnama a těma elektrickýma současnýma, tam je strašná spousta jako těch analogií toho, jak vlastně ten, jak to v něčem jakoby ještě tak jako zjemní ten výraz, člověk tam nemusí být tak úplně jako technicky na těch elektronických bubnech, který zároveň jsou dělaný tak fyzikálně dneska, aby to co nejvíc napodobilo třeba odstopní paličky, aby byl podobný jako s tou blánou, takže se začínaly elektrické bubny, jak to takový gumový podložky a dneska už jsou jako na elektrické bubnech takový speciální blány, které právě si mluvují podobný odskok, aby jakoby ten odpor, to, co člověk tam má, byl jakoby podobný, ale jak stejně úplně nenahraditelný a prostě ten nástroj hudební je taky prostě klade na ty odpor, že jo. Ale to nosí ty bubny, prostě já nevím, překlopnou tu, nebo ty trumpety, nebo prostě něco, to, že ten svět klade jako odpor, že to je takový jako překvapování. No jasně, u toho jakoby tvůrčího, jako hudebního nebo malířského, nebo tak, tam je to jasný, že je to opravdu jako vtištěno do toho těla a do toho materia. A pak teda vlastně jako u té, řekněme, já nevím, abstraktní intelektuální práce si to tak neuvědomuje, protože známe jenom ty tištěné výsledky, ale nemáme vlastně pojetí o tom pracovním procesu, jako, jo, který abstraktníme. No. Bylo to působe, jak nechtěl přejít. Říkal, když já píšu, prostě tak chci dělat rámus a mít černý prsty. Ještě tohle to, jo. Jasně, Já možná ještě k tomu bych dodal jednu věc, která trošku spíš souvisí jaký s těma fragmentama. Prostě teďka v poslední době se ujal takový zvyk, který je teda opravdu jako výborný ve vydávání těch lidí, jako je Kafka, jako že on se vždycky udělal nějaký klasický, prostě taky romány a pak nějak ty, který vyšly a pak z toho, co nevyšlo, se udělal nějaký soubor, ale to vydání v té Kafkově společnosti, který překládala Věra Koubová, to je udělané úplně jako jiným způsobem. To je tam prostě podaný, včetně všech těch jako známých věcí, úplně v tom sledu, jak to vycházelo se všema fragmentama, se všema prostě částma, který pak prostě on jako přepsal, vyšly tam jako jak ta původní, tak ta nová a je to nějaký úplně jako jiný dílo a mně to teda připadá úplně jako úžasný, jo. Je to prostě takový román z románů, prostě udělaný úplně novej, jak se to prostě vyvíjelo. Jako jsou tam ty korektury, jo, prostě třeba, nebo jo, nebo to třeba, ne, nebo co, no víš, jo, je tam třeba škrtnu to tohle, ale je tam
je tam taky, on ještě je to promíchaný v deníkama, jo, ty fragmenty, takže je tam kus nějakého románu, pak jsou tam nějaký fragmenty, včetně zápisu, byl jsem na plovárně, pak je tam další kus toho románu, pak zase nějaký fragmenty deníku, pak nějaký aforizmy, potom to, co tam bylo z toho románu jako první, tak je tam přepracovaný podobě a prostě jako takhle je to víceméně jako chronologicky, jo, a prostě tam ty fragmenty, to je něco, co tak úplně jako tak září do těch prázdných míst, jako mezi tím bylo, no. Jo, dobře, tak vlastně to jsme, jako byste drželi té materiality, ještě teda se vrátíme teda k tomu eseji jako nějaké diskurzivní formě, ale ono to spolu souvisí, protože tady vlastně taky na sebe narážejí dva teda jakoby nějaké způsoby toho vlastně koncipování toho textu. Takže jasný teda, že vlastně jakoby to myšlení má nějaký materiální podmíněnosti a ten jazyk je vlastně taky nějakým typem materiálu, sice abstraktního, ale prostě ten, já nevím, poetický přístup je vlastně ta snaha vlastně dostat se k této jakoby materialitě toho jazyka. Jako. Takže vlastně jakoby ten, jakoby, co, to postupné jako formátování a nějaký jako kompoziční strategie vlastně nějak jako určují teda ten literární styl, teda, jo, který jakoby je teďka, my jsme předtím nebo před chvíličkou jsme měli jakoby ty materiální podmíněnosti, teďka by jsme měli ty diskurzivní podmíněnosti a to psaní je výchozí v té materialitě a pak teďka bychom soustředili se na to psaní esejistický, protože to je nějaká forma jakoby psaní, ten esej známe, co by teda žánr, jako v nějakým literárním jakoby stížení teda a tady bychom vlastně jakoby mohli sledovat ten moment, kdy právě tahle ta jakoby práce toho esejistického myšlení spolu jakoby dává dohromady ten filozofický narrativ, který je budován jako sled argumentů a vytváří prostě jakoby nějaký ten základní jako myšlenkový rámec, do kterého vlastně jakoby vstupuje ty obrazy, metafory, analogie a ty mimoděční spoje, jak už jsem jako řekl. A že to je moment, teda, která jakoby, a ten Václav Navrátil se z toho vlastně snaží vytěžit, jaké to má možnosti a jaké to má vlastně jakoby limity. Protože na jedné straně můžeme jako pracovat s tou koncentrovaností a energií těch vybraných obrazů a zároveň nějak sledovat i tu komplexnost a systémovost toho jakoby argumentativního diskurzu, který patří k tomu filozofickému jako typu vyjadřování. A tyhle ty jako tendence se vlastně doplňují nebo na sebe narážejí u toho Navrátila, tam se vlastně jako prostupují a do sebe teda nějak jakoby vstupují, jako, protože ona ta ideová stránka, jak teda to, že tady pak opakujeme pořád, je spolupíněna těma mediálníma a těma těma poetickýma. To jsou vlastně ale taky další typ autorských jako praktik, jako, jo, prostě. Takže tady vlastně jakoby ta souvislost bude o tom, že budeme sledovat ten typ úvahy, teda kdy k té autorské metodě jakoby textu bude vlastně ta role autora ve smyslu teda těch autorských jako technik a habitualit vlastně jakoby uchopena s tím esejistickým myšlením, který je nějaký typ organizace myšlení, který se odehrává na těch dvou diskurzivních jako pole, kdy ten text je organizovaný nejenom analyticky, ale vlastně právě těma retorickýma prostředkama, metaforama, obrazama. A tady myslím, že je pořád to samé právě proto, aby se ten text, jak už jsem taky říkal, teda udržel v nějaký energii toho aktuálního myšlenkového výkonu, teda kdy teda ty filozofický a řekněme poetický prostředky jako do sebe zapadají, že tady jako je zajímavé sledovat, jak se tedy, jakože ten Navrátil, jakoby, co by teda myslitel, je nějak určován těmihle jako sledy těch jakoby poetických jako nevyužití těchto těch, jako řekněme, těch
pojmů, jako je mýtus, metafora, které nějak pracují teda jako uvnitř toho jeho filozofického diskurzu a vytváří prostě nějaký, já nevím, poetický topos nebo něco takového, kdy vlastně jsou to ty obrazy, které se vrací a vytvářejí jakoby ty, jako tuhletu, řekněme, jako autorskou jako kompoziční práci. Jo, takže tady vlastně jakoby to dílo je vlastně, nebo měl bych ho, nebo aby jsme si uvědomili, jak je teda jakoby různým způsobem jako tak lokalizováno, jako jo, z hlediska teda intelektuální tvorby, jak vlastně vstupuje tam ten koncept autora a vlastně jako obtížně zařaditelný nějaký tvůrčí postupy, jako jo, protože tady bude vždycky jakoby to intelektuálně poetické a zároveň jako technicky a podmíněné jakoby formování toho textu teda. A vlastně je to takový jakoby nehotový způsob myšlení, který je konkretizovaný teda právě nějak jako materiálně nebo prostě takhle jakoby poetický. Vstupuje tam ta role prostě těch performativních jako momentů spojených s těma nástrojema, médiama a prostě nějakých nestylotvorných jako kontextů. Jako. Takže to je něco, co nám vlastně určitě bude, jakoby, co určitě budeme jakoby sledovat. A když teda přijdeme k tomu eseji, teda co by teda nějakému zvláštnímu útvaru, tak to je vlastně, že tato ta myšlenková stylizace jakoby na to myšlenkové napětí vlastně proniká vlastně k tomu samotnému jako základy výstavby toho eseje a činí ho vlastně nějak jako náchylným tomu jako rozrušení, když se stane příliš volným a vlastně bude to takové jakoby psaní, které je takové neuspořádané a málem impresivní, jako jo, prostě. A nebo na druhé straně zase, když to jakoby se zpevní a kurzivně to stěžkne do nějakého pojednání. Ten esej pořád musí vlastně balancovat na tom optimu těch dvou jako diskurzivních jako dynamik, aby to nebylo opravdu jen takový jako volný jako črty. A to fungování té dynamické rovnováhy je vlastně ten moment, kdy uvnitř můžeme právě narušovat ta těmi zažitá tradiční figury a schémata, a ty pojmy a dávat. A tady někde vystoupí teda ta rovina toho experimentální povahy eseje. Ten se bere jako, že to je způsob to zkoušení teda a je vlastně jakoby opravdu jakoby dán tím, že máme tyhle ty dva typy vlastně nějakých řekněme ustanovených řádů, teda víme, co je filozofie a víme, co je poezie. Teďka jakoby spojujeme dohromady, narušujeme a v této tý jakoby rovině můžeme tím překračováním těch jednotlivých hranic jako toho přesně určeného dochází teda k nějakému uměleckému experimentu, teda, jo, který bude vlastně pro ten esej, řekněme, teda, jakoby zásadní jako formou a bude vlastně jakoby pořád jakože ten jako hledání prostě té soustředěnosti a téhle té jakoby ponořenosti do toho jazyka nebo propojení reflexivity a komunikativnosti, jo, a aby to působilo nějak jako přirozeně a bylo to vlastně jako komponováno. Takže tady je prostě uvnitř toho esejistického myšlení, já bych řekl spíš než jako žánru jako eseje, teda nějaký jako filozoficko-poetický roštěp, teda který je jakoby daný nějakýma odlišnýma charakteristikama jazyka, který sledujeme, buď ten jazyk má být čistý, vlastně jakoby bezpříznakový, to by byla ta ideální jaká filozofická řeč, ve který se vlastně jako ty argumenty budou vyjevovat v té jasnosti a zřejmosti teda. A nebo by tam byla prostě tahle ta materialita, která bude až opravdu tím samotným jako tématem, kdy se ten jazyk stane prostě sám jakoby vlastním jakoby tématem. A vlastně a tahle ta jakoby tenze jakoby je zároveň i jakoby vyjádřením nějaké naší vlastní jakoby smyslové zkušenosti a potom jejího jako kritického racionálního uchopení a zpracováním prostřednictvím těch jasných ukotvených jazykových forem teda.
Takže je to jakoby ten, jakoby nějaká autentická zkušenost jazyka, o který se snaží teda ten jako básník, je potom tady spojená nebo nějak jakoby korigována nebo prostě nějak měněna jako s tím se s tou jinou řečí, která usiluje o to kontrolované poznání vyjádřené v tom neutrálním jako, jako stylu. Jo, takže vlastně buď teda, řekněme nějak epistemologicky, buď bychom vlastně ten předmět toho, čím se jakoby budeme zabývat, buď jej teda budeme mít uchopený, teda budeme ho mít pod kontrolou, a nebo ho budeme v úvozovkách jakože pouze zakoušet, pouze prožívat, teda, aniž bychom ho byli schopni vlastně jakoby podrobit tomu čistě reflektovanému jako zkoumání a zádu. Jo, prostě tak to je ten moment, kdy se obě dvě ty jakoby roviny do sebe jakoby zaklesnou, protože to je skoro buď a nebo, jako jo, prostě ten prožitek, jako pak můžeme zpětně jako reflektovat, ale ten esej už je vlastně jakoby spojený s tou reflexí toho jakoby jazyka. Nebo a zároveň, ale tahle to rozlišení, jak jsem ho tady tak jakoby postavil, tak ono není tak pevné a tak kategoriální. Je to prostě nějaká, já nevím, operativní distinkce nebo prostě nějaký takový až, nevím, jako pohyblivá oblast nějaké momentální rovnováhy těch vzájemných tlaků. Jako jo, to je takový něco jako meteorologicky prostě nějaký izobara nebo tak, jako se to jako přesouvá, pořád tam jako na sebe ty jakoby dvě roviny jakoby narážejí, vyrovnávají se, pronikají se, jako jo, prostě není to, není to uchopitelný v té kategoriální proběhu, ano. To jsem jenom rád, že jo, to tak říkáte, protože no. Myslím, že jako asi kdyby jsme to v té čistotě, jakoby, jasně, no. My jsme těžko možná hledali ty představitelé, jako průzračního filozofického jazyka, přesně, který vůbec... Ano, to jsou vlastně ty kategorie, které prostě nikde neexistují, ale jsou vlastně... Ale to nicméně neznamená, že to nejde použít jako na srovnávání... Přesně, jako nástroj, jako prostě nějaký jakoby nástroj toho poznání, jo, nebo prostě reflexe. Takže ten esej je vždycky jakoby dán do toho prostoru mezi filozofií a literaturu, nebo mezi filozofií a poezií a prózu, a žije vlastně z tohle napětí v té diference mezi těma diskurzivníma, těm bych řekl filozofickýma a těma čistě jako literárníma formama. A je tady vlastně nějaká jako meziprostor, teda vlastně spíš, teda jo, prostě kde to jakoby na sebe naráží, a ta dynamika je teda pak zdrojem té kreativní energie, řekněme. Takže ten moment, teda kdy už můžeme vlastně jakoby přestoupit od toho literárního žánru těmhle těm diskurzivním jako charakteristikám, jakože z hlediska svého vnitřního diskurzivního uspořádání je prostě jako ten esej dán tímhle tím napětím, a to také znamená, že není vlastně žádnou generickou jako formou, pevně stanoveným útvarem, kdybychom mohli říct, to je ten esej, jakoby je vzorem. Jako, prostě, jako, vždycky je to prostě nějaký tvůrčí proces, který se de facto ustanovuje nárazem těch dvou jakoby formací a zároveň prostě skutečně tom gestu psaní a myšlení. Jako, jo, když pak budeme sledovat ty teoretiky nebo eseje o eseji, tak tam vždycky vstoupí právě ten akt toho psaní. Jako, teďka vlastně třeba bez ohledu na nějaký jako mediální zakotvení, ale vlastně vždycky třeba, já nevím, Adorno, jako jo, nebo prostě Max Benze, ke kterýmu jako pak taky já budu, jako, tak to je vlastně vždycky zdůraznění, že opravdu to psaní, jo, je důležitý, a že vlastně nepíšeme podle nějakých určených pravidel žánru, ale že vlastně píšeme eseisticky, že vstupujeme prostě do tohohle toho, řekněme, prostoru daného, řekněme, nějakou dvojím negativním vymezením, že to není ani umění, ani věda, jako jo, prostě. A pak jde o to, samozřejmě, kam až budeme jakoby rozvíjet to, řekněme, napětí pro Adorna třeba. Esej je charakterizovaný nějakým způsobem myšlení, mohli bychom říct konceptuální organizace, ale ta se vymezuje vůči metodě vůbec. Tak esej by byl podle Adorna metodicky, nemetodický. Jako prostě, jo, prostě pořád tam jakoby to narušování. A vlastně tady někde by pak vystoupila zase
ve spojení s Navrátilem, tam jak se tak jako k tomu asi dostaneme jenom na chviličku. Právě tahle jako věda diskontinuita, heterogenita, fragmentárnost, otevřenost, proměnlivost, kdy se teda nějak rozrušuje ten tradiční způsob uspořádání toho intelektuálního rámce teda na jedné straně a na druhé straně toho umění teda jako na straně druhé, jako jo, že máme, jako máme nějak takhle jako do sebe. A je jasné teda, že ten esej nemá ty pevné hranice, nelze u něj vést to jasné diskurzivní dělení, protože pokud nějaká hranice je, tak je jenom prostě dočasná. A jak teda říká zase jako Adorno, pro esej je zásadní ta diskontinuita, vždy je, jeho předmětem je vždycky ten zastavený konflikt. Takže to staví konfliktně, teda, jo, ale pořád vlastně jakoby soustředěně prostě na ten jako střed těch jakoby, jakoby forem. To je jedno pojetí, teda, který jako já bych pak ještě připomenu toho Maxe Benceho, který to nestaví takhle radikálně. A od té konkurence prostě nějakých nebo střetu jako těch dvou těch diskurzivních jako forem, to vede prostě k nějaké úvaze o soumeznosti. Jako jo, prostě tom confiniu, on umí o confiniu, jako jo, prostě to je starý jakoby termín, když bychom mysleli, co to confinium je, tak to je to souhraniční pásmo, určeno třeba v římském právu, kam ten jako když jsou dvě pole teda, tak kam s tím jako povozem může vyjet do toho druhého pole. Jako teď nevím, kolik je to prostě stop. Jako, ale to je vlastně, jak si teda můžou teda ty dva jako rolníci teda jakoby přejíždět jako z toho jednoho polička na druhé, tak vlastně jakoby, jako v tom římském právu je to stanoveno už. Jako, jo, prostě, co, můžou jako co můžou překračovat. A to je to confinium. Tam prostě to střetávání má teda nějaký rámec, jako, ale je teda vlastně jako určeno prostě nějak prostě vědomím toho, že to teda není, že to není ta vyloženě konkurence, ale vlastně jakoby je to určeno z hlediska nějakého praktického provozu, bychom jako řekli. Jo? Takže ta literatura a filozofie nejsou heterogenní, ale vlastně jenom z hlediska toho svého praktického provozu na sebe narážejí a vytvářejí teda tohleto jako pole, tu nějakou prostupnou nebo přestupnou hranici, vlastně, která je dána prostě nějakou sférou jejich společného sebeurčování, jako jo, prostě, a je to teda nehierarchické soumezí. Oba dva z toho pole tam jakoby můžou vyjíždět a jako předpokládá se, že nějak se dohodnou, jo, a že z toho vlastně nebude ten střet, jako, ale že to je prostě něco, co sdílejí, že tu hranici sdílejí jakoby společně a společně ji překračují na obou stranách, což je vlastně teda to, co je vlastně na tom eseji jakoby důležité. Ne, že to má ty dva odlišné póly, ale to střetávání, tahle ta interdiskurzivita je vlastně důležitější než to vymezení na těch dvou stranách teda. A zároveň teda ten Max Benz tam ještě přidává tu rovinu, která k tomu vlastně docela patří, alespoň i to navrátí, ale je to pak zdetelné teda, že vlastně on jakoby říká, že v tom vztah, řekněme, jakoby dvou, že se tam projevuje vztah dvou existenciálních nastavení, nějakého estetického a etického stylu, jo? Že vlastně ten esej není jenom reprezentován nějakým tvůrčím jako potenciálem, ale že vlastně ten tvůrce chce něco sdělit, v nějakém ohledu chce jakoby vychovatelem, jak říká Bence, jako, ale zatím, že to není jenom tenhle ten útvar prostě čistě umělecký, ale že do toho vstupuje teda, řekněme, jako nějaké angažování toho, kdo píše, jako a prostě angažování na nějakém veřejném diskurzu nebo prostě v tom veřejném prostoru. A že to je vlastně ten moment, který jakoby je tím překročením toho estetického do toho etického a existenciálního, že to vlastně k tomu eseji jako patří jakoby definičně skoro, jako jo, prostě, jo. Protože to jsou vlastně jakoby ta sféra toho přechodu, jak říká teda Bence, teda je vlastně i mezi nějakými formami bytí nebo jakoby nějakými
jako existenciálními určeními, jako to konfinium, což je jakoby důležité, že ten vztah toho sdílení a prolínání není jenom takhle jako formálně, řekněme, ale je to ta strategie pobývání v místě jiného, jo, testováním těch schopností, jako vydat se jako něčemu jinému, někomu jinému, myslet jinak, jako jo, prostě, a vytvářet tyhle to, jakoby to společné sdílení, teda kdy vystoupí teda do jakoby nějaké prostě vědomí ty performativní a existenciální dimenze toho estetického myšlení, že má tu povahu prostě performativní, jako experimentální, a pak vystupuje vlastně ta dimenze jakoby existenciální. Bence říká, eseisticky píše ten, kdo experimentuje. A nejen, že obrací svůj předmět sem a tam, ale tento předmět během psaní, během vytváření a během sdělování svých myšlenek nachází nebo vynachází, vyslýchá ho, dotýká se ho, testuje, reflektuje a ukazuje, co mezi estetickými a etickými manuálními podmínkami může být vidět. Jo, tak to je hezky jako řečeno, jako my jsme to tak jako tady se k tomu dostávali, jako to stýkání, dotýkání, formování uvnitř toho psaní. A ještě k tomu přijdou vlastně jakoby tyhle ty estetické a etické podmínky toho vlastně, kdy ten autor se k tomu nějak sám jako vyjadřuje a vlastně jakoby v tom jakoby aktu psaní, v té vzájemné interakci mezi se a textem se realizuje a zároveň teda tato jeho realizace má teda nějaké eticko-existenciální konsekvence, protože to je ten tvůrčí akt psaní. Jo? Tím teda ten, jakože ta úvaha Benceho je jakoby vedena k tomuhle tomu jakoby závěru, teda, že literární forma, ten esej, teda proniká tím estetickým obalem a stává se etickým, existenciálním. No, to je docela jakoby příhodné posunutí toho, že to myšlení nebo ta tvorba je vlastně tímto způsobem uzavřena jakoby do nějaké komplexní, jako do nějakého komplexního rámování, teda, že to není jenom ta čistá jako tvorba, ale opravdu ta angažovanost autora na tom tvůrčím aktu psaní a zároveň prostě na té, řekněme, formě toho jakoby veřejného působení eseje. A když bychom z této souvislosti se dívali teda na jakoby ten jako soubor esejů, teda o smutku, lásce a jiných věcech, teda, tak začíná to tam, jako Václav Navrátil bude říkat, že otevírá základní témata mytologie, jež by vycházela z dnešního života, teda vlastně nějaký opravdu ten existenciální jako prožitek, a že tady jsou vykládána podstatná metafyzická hesla. Opět teda se vracíme k tomu způsobu jeho uvažování, že opravdu říká, budou tu vykládána metafyzická hesla. Jako, prostě to znamená opravdu nějaký slogan, teda opravdu něco taky komprimovaného. A prostřednictvím příběhů představený, a příběhy jsou tady představeny jako mytologické definice pojmů. Jo, prostě máme nějaký příběh, který teda právě má být, který vlastně je určen definičně, jako nějaká mytologická definice pojmu. Narrativ jako je najednou jakoby schrnut do jednoho jakoby pojmového určení, teda nějaké mytologické jako situace. Samozřejmě jako z toho vlastně lze, jako z toho bychom mohli, kdybychom četli jen tohle, tak bychom vlastně si mysleli, že to bude opravdu nějaký teoretický jako pojednání. Když se do toho pustíme, tak zjistíme, že to je volný útvar, který by se dal definovat jako nějaké téma s variacemi. Máme tu základní téma, teď ho různě jakoby překrucujeme sem a tam. A už teda uvnitř, když Václav Navrátil to takhle jako charakterizuje, tak už vlastně tam dá tu širokou škálu těch různých jako možností toho stvárnění. Říká, děje se zde pokus spojit meditaci a poezii, výklad a příběh, lyriku a epiku. No, tak už je to právě tady ta mozaika vzájemně jakoby heterogenní přístupu. Ona je taky dána tím, jako, tím jak se k tomu jako dobírá, co by jako autor, že jo.
A ta kompozice se skládá z nějakých krátkých jako eseistických útvarů, sezazených do těch sledů, těch souřadných sekvencí. Jo, takže nakonec to není, tady žádnou definici pojmu nenajdeme, ale budou to nějaké jakoby různě nebo koncentrované útržky nějakých filozofických nálad, já bych řekl, jo, že vlastně ta nálada je nějak uchopená hlouběji teda a má v sobě teda jakoby, jako tu, já nevím, odkaz prostě k těm tradičním filozofickým motivům, k nějakému existenciálnímu přesahu, protože to ještě tady nebylo řečeno, že zatím jsme teda v době jako druhé světové války, ale Václav Navrátil je pak jeden z těch prvních, který jako do té české filozofie přináší téma existencialismu. Zatím to jakoby ještě má uchopeno ve smyslu právě, jak já jsem řekl, toho hlubšího prožitku, toho konkrétního vlastně zážitku, který je opravdu nějakým typem existenciálu, ale to říkám já ještě předtím, než on jakoby to nějak začne jakoby promýšlet. Ale už je jenom chviličku od toho. Jako, jo, prostě, takže ten moment, kdy on vlastně jakoby přinese, to je, jako, tady byl řečen Václav Černý, že jo, ale myslím, že Václav Navrátil je vlastně v tom fundovanější, jako, jo, v tom, co přináší o tom existencialismu do té české filozofie. A jsou to teda ty filozofické nálady, které vlastně nejsou rozvíjeny jakoby prostřednictvím nějakých argumentů, ale sestavuje se to prostřednictvím těchto těch jakoby jednotlivých motivů, které se variují, přihrazují vlastně spíš tak jakoby takovým tím možná i někdy jakoby odbočným způsobem, jako že tak jak třeba jsem mluvil třeba o tom jako Halasovi, prostě tak se tak jakoby přiřazují ty vlastně jakoby významová jednotlivá významová určení a buď to může být analogicky nebo kontrastně. Jako, jo. Takže vlastně tady může být nějaký třeba jakoby metonymické provázání obrazu, který je potom třeba nějak přerušeno nějakým kategoriálně určen úplně něčím jiným. Jo, takovým. Tady, když mluví o tom smutku, jo, tak ho bude vlastně říkat první motiv a říká, kdo se dívá do dálky zvážní ze smutní. Takže máme vlastně jakoby ten smutek spojený s nějakým jakoby pohledem. Pak je tady, a pak, když máme pohled, no tak pak bude jasný, pak bude slyšení. Jako, jo, prostě to je takový, to můžeme předpokládat, tak to je nějaký analogický navazování, ale také slyšení, člověk zesmutněl, když se mu vrývaly do duše výkřiky. Jo. Pak je tady jakože, to je druhý motiv. A dále, jo, nepodařilo se, aby člověk, který se zamyslí, nevypadal smutně. Jo, tak zase se vracíme prostě k tomu zjevu. Jako, ale prostě je to nějaká analogie, která vlastně jako je jakoby jednoduchá. Máme ty motivy smutku a jsou spojeny na základě mentálně smyslového příměru mezi teda zrakem, sluchem a myslí, kdo se zamyslí, je smutný. Jako, jo. Prostě tak tomu rozumíme a je to přiblíženo teda sledem těch obrazů, jako smutek vyvolaný pohledem do dálky, zaslechnutí výkřiku duše a pak to melancholické jako zamyšlení. Jo, tak to je výčet témat sérii jako kratičních sevřených věd a pak přijde další úplně ten střih, jako kdy je vlastně něco úplně jiného, vlastně jakoby metafory, oni to vlastně jako nejsou asi metafory, jo, jsou to takové nějaké obrazy, které vlastně patří k tomu smutku, jo. Honba ducha poplání marnosti a nekonečna jsou neobydleny. Perzekuce dálek, střelba do hloubek nebo kamenování výšin. Jo. Jsou vlastně, to asi nejsou metafory, jo, prostě jsou to nějaký obrazy teda, ale jsou tady vlastně jakoby nějak jako, aby řekl, to nějaký falešný metafory, jako jsou, jako jo, nedokážu to jakoby zařadit, jako, ale najednou je tady úplně něco jiného, jako jo, takže i v tom kratičkém, jakoby, jako úryvku Navrátil změní retorickou strategii od nějakého paralyzování, rozvíjení motivu, který je vedeno předvídatelnou analogií, přejde k metaforickému vršení těch obrazů. A na místě to navazování teda je najednou přeryv, jako jo, prostě.
A takhle komprimovanému textu bychom to ani nečekali. Jako, jo, prostě to je jako opravdu, jo, ty věty vlastně najednou, jako ty tři jsou následovány prostě tady těma jakoby zvláštníma jakoby určeníma. Jako, jo, prostě. A některé motivy jsou vlastně teda formovány až jako opravdu tak jakoby zvláštně, neurčitě, protože tam chybí nějaký jako závěr. Je to prostě nějaká jenom evokace nezřetelného obrazu, který možná ani není obrazem, jako prostě tady příše třeba. Smutek se druží s nejhlubším věděním. Tady můžeme říct, smutek se druží, tak je to prostě nějaký jakoby personifikující určení, jako že smutek se druží, jako jo, prostě, jo, s nejhlubším k nejhlubšímu vědění. Hodí se sem vzpomínka na smutek astrologů, zejména starého a poněkud směšného Cardana. Jo, to je takový nějaký, najednou je tady nějaký, to vlastně ani není obraz, jako jo, my mám, nebo to je spíš nějaký podtitulek obrazu, který my si máme vyvolat, protože to vlastně je tak abstraktní, jako jo, prostě takže my pod tím, jakoby, ten obraz nenajdeme a my si ho máme, jakoby, utvořit, jako jo, prostě, jo. Takže to je vlastně nějaká enigmatická sekvence, která, to není obraz, ale spíš nějaký unikavý podtitulek, jenž má být námi vyvolán, vlastně modelem sotva načrtnuté abstraktní vzpomínky, kterou bychom měli i jakoby, jo, hodí se sem vzpomínka, ale my žádnou takovou vzpomínku nemáme, jako jo, prostě, tak je to prostě jakoby model, který by měl oživit naši vlastní imaginaci a teprve ji proměnit v obraz, jako jo, prostě. Jo, možná to někde četl, jo, ale to je vzpomínka, kterou my nemáme, takže ji nemůžeme ani tam jako přiřadit, jo. A to je vlastně, jakoby tyhle ty kategoriální, z nich je to jakoby spojeno, tam jsou tyhle ty kategoriální, jakoby přechody, které v tom filozofickém diskurzu by byly kontrolovány, jakože tady máme ten sled těch analogií, pak teda to svedeme prostě k nějakému závěru. Místo toho máme teda, že jo, řekněme, nějaké uvolnění v tom jakoby motivu, nevím, teda nějaké, jak bych řekl, falešné metafory nebo něčeho takového, že nejsou vlastně spojeny logicky v nějaké vyplývání, ale spíš jako kolážovitě sestaveny v nějakou imaginativní montáž, jako jo. A je tam vlastně to příkré, kdybychom to pak procházeli, tak tam je opravdu příkré jakoby střídání těch stylistických forem, prostě esej, textové útvary, hesla, příběhy, elegie, bajky, jo, prostě nějaký expresionistický povídky, přísloví, to tam všechno jako je teda, jo. Nebo prostě jakoby nějaký, protože možná, nebo by ta poznámka o tom Cardanu mohla být nějaká textová ilustrace, jo, nebo něco takového, jo, prostě. Nebo se tam objeví jako žánr dopisu, nebo forma ztraceného útržku, nebo zase přetištění otevřeného dopisu Josefu Čapkovi jako recenzi Kulhavého poutníka, tak to je tam vlastně nějak, jakoby, nějak se propojují prostě takhle jakoby komunikačně, nebo různý ty strategie těch nepřiznaných citací, jak se to skládá z těch, jako prostě kdybychom to pak sledovali, jako tak, co všude prostě je vzato z jiných jako zdrojů, které už, se kterými už jako Václav Navrátil pracoval. Takže jiné už zveřejněné eseje se dostanou prostě do nových souvislostí, není to jenom ta jakoby citace pro tu citaci, jako, ale je to vlastně nějaký kompoziční postup teda a střídají se tam tyhle scény nebo jakoby vyjádření toho celku, detail, analyticky, pak tam jsou skutečně nějaký jako opravdu analytický jako úvahy teda, poznámky, které vlastně zase ten narrativní postup jakoby rozruší teda a vytvoří se teda ty různý jakoby působy, jak se teda ten narrativní proud prostě zrychluje, zpomaluje, přerušuje, jako a to je ta nebo vrací zpátky, jako znova, jo, a to je ta kompozice, jakoby, kdy ty vybraný motivy se zdvojují, zopakovávají, zrcadlují se navzájem, nějak se exponují z mnoha stran, podstatné a nepodstatné to trvalé se nějak mísí s takovým tím nahodilým. Ty vnitřní vztahy jsou pořád ale nějak jako drženy tím tématem té nové mytologie, jsou jakoby přítomné, proto se to nerozpadne do těch jakoby nějaký jako koláže,
a určující téma té mytologie, ale nevystoupí, nikdy nebude vysvětleno, nikdy nebude řečeno, co to je, ale bude to jakoby předvedeno nebo předváděno, jako jo, prostě různý, hledejme teda různé příbuznosti, podobnosti, odlišnosti, kontrastnosti těch daných motivů, zkusme vlastně jakoby to jakoby nějak jako uchopit v tom procesu. On nikdy nebude, on to nebude definovat, jako, ale možná se to snaží nějak jako evokovat, jako jo, prostě, jo, v tom pomocí té, jakoby té jako experimentální strategie, prostě na mnoha úrovních, prostě, který schrne to. Vy se pak hlásíte? Ne, já poslouchám. Jo, ale pak... Snažím se, aby mě neuteklo, co říká. Jasně, jo, nakonec to bude nahraný, ne? No, tak se to bude tam už polibosti. Ne, to polibosti. Není ono. Jo, to je pravda, ale bude to z polibosti pouštět. A zase, jakoby právě to je to, jakoby zbojování, projování, to bude fungovat ještě jinak. Jo. Ale je to právě tohleto, jako řekněme to, eseistické gesto, které se realizuje prostě jakoby nějakou práci s tím narrativem, jako který by měl být u té nové mytologii, ale vlastně jako ukazuje se, že je vlastně jakoby tak rozpadle, ale ne úplně teda. Takže tam jsou nějaký mezery v tomhletom proudu toho vyprávění, zastavování, přerušování, znejisťování. To jsou prostě takový ty filozofické postupy, jako jo, prostě té reflexy, která ale není jakoby napsána, jakoby, jo, že teď o tom nějak promýšlí, ale je vlastně realizována prostřednictvím těch poetických postupů. Ale už to je opravdu teda jako, že opakování, proměňování, nahlížení prostě v tomhletom jakoby nové perspektivě, hledání těch různých aspektů, které nakonec nám dají tu komplexnost a systémovost, jako jen nebude jako sepsána v nějakém jakoby soustředěném pojednání. A ještě teda, aby se vrátil k tomu takže teďka jsme měli, řekněme, že ten jakoby nějaký eseistický popis toho filozofického tématu, který teda je nějak přiblíženo a evokováno, není prostě nějak jakoby vysvětleno, no, ale je provedeno vlastně, ale je provedeno reálně, no. A pak je tady ještě ta, vedle té eseistické stránky, pak vystoupí ta existenciální stránka eseje, protože ono to nakonec skončí existenciálním apelem. Není to jenom to předvedení takových těch jako motivů a nálad, jako které teda jakoby různých stran jako se pronikají. Ale to hledání toho moderního mýtu vlastně nakonec má v sobě motiv osudovosti a oběti. V závěru toho souboru se objeví teda klasický filozofický topos té Sokratovy oběti, která zakládá mýtus spravedlnosti. Jako. A navrátil se vlastně jakoby opravdu až pateticky, jako jo, prostě jakoby bude vyjadřovat takový existenciální patos, říká, povinností člověka je vykonat nějaký heroický čin. Jo, tím to víceméně jako končuje. Jo, ten apelativní závěr jakoby se neslučoval s touhletou chvějivou rozptýleností, různorodostí toho podání. Jo, a v tomhletom přechýlení, jo, se právě ukazuje to dynamické propojení estetického a etického aspektu eseistického myšlení, že ten intelektuální proces pokračuje směrem k tomu svému překročení. Jo, za hranici pouhé myšlenkové práce teda je vedena, prostě veden ten apel jako zase ale dost neurčitý, jako, ale prostě heroický čin, to je opravdu jako, jakoby opravdu zásadní čin, jako prostě není jak definován, ale je to opravdu už přes, jakoby za jenom myšlenkovou činnost, jako by se měl vydat ten jako výkon. Ze kdy je ten? 42? 42. Jo, samozřejmě. Já si úplně nepostavím. No jasně, přesně, ano, jo, je to samozřejmě jako určeno, jako je to ten patos, i dokonce, jakoby, jak jsem mluvil třeba o tom existenciálním momentu toho, jakoby prožitku někde, prostě toho každodenního jako nemožnosti vstoupit do té mytické situace. To je dáno tím celkovým momentem ohrožení. Jako Praha je prostě jakoby, že jo, zatemněná jako jo, a teď najednou uslyšíme nějaké hvízdnutí. To je, a teď opravdu to může opravdu znamenat něco osudového. Jako, jo, prostě tak ten moment, jako, jo, to je ten prožitek opravdu nějaké existenciální tíže, jo, kterém teda jako navrátil, jakoby se jakoby opravdu k tomu nějak apelativně jako vyjadřuje.
Zároveň asi ta situace těch jako intelektuálů, kteří nemohli působit, nemohli se učit, zavřený v vysoké škole, že jo, nebo takhle, takhle. Ano, jasně, no, jasně. A teď samozřejmě, jako, asi tuší, jak to dopadne, ale ještě neví, jako, prostě, jo, už, jakoby, a teďka, jakoby, ten, ta neurčitost toho, vlastně, té situace, že opravdu to může skončit katastrofou, nebo to vlastně dobře dopadne, no, te, ta válka není ještě, jakoby, jako ukončena, ale už se nějak ví, že to, jakoby, nesměřuje k úplnému vítězství, ale vlastně není jasný, jak to dopadne, doopravdy, jo, tak to je ten moment toho, jo, který si asi uvědomujeme až my teďka, jako, jo, jaká je to zvláštní doba, jo, že vlastně dokonce si říkám, jak to mohl psát jako v takové době, že se tak jako takový vlastně jakoby výšky, jako jak to vůbec mohl v té době psát, jako jo, takový jakoby estetický, jakoby, jako momenty, ale vlastně nakonec asi člověk jako na to zvykne, jako jo, na tuhle tíživou situaci teda a ale zároveň ní neunikne. No. Po straně, když si vezmu, co dělal Patočka, vlastně, že no. Máme z toho, máme potom to, co bylo na tom Strahově, že to jsou prostě, to jsou taky takové fragmentární texty, výpisky, prostě tohle, protože vlastně nebylo kde dělat možná tu souvislou formu, no, kde ji jakoby předvést, takže naopak, vlastně, a teď tam člověk sám asi ho musel, vzhledem k tomu třeba množství, to mě úplně fascinovalo, kolik jako hodin jako musel strávit v tom Klementínu, kde se ty výpisky dělal, tam je přepsaná celá teologie platonika, prostě opravdu a tak, že to je jako, a do toho ale jsou různý fragmenty na jednu jeho textu vlastní, že tak, takže to asi jako ta doba možná tomuhle i jako stylu, jo, je, nebo je to, je to docela možný, jo, bo taky diskurzivní praktice, je, jako, no, on, jakoby, jako kdybychom fakt sledovali, co všechno vypůjčoval v té knihovně, tak on opravdu jako systematicky studoval, jako no. Prostě je jakoby právě takový jako něco, co vede k tomu jungiánskému pojetí toho mýtu, to nějak pak neospracoval dál, ale vlastně opravdu ta práce byla jakoby důsledná, jo, prostě bez ohledu na to, řekněme, nějaký existenciální ohrožení, jako které asi ty lidi museli zažívat, jako každodenně. A jo, ta čistě ta nemožnost jít upíchat se třeba, ona teda tehdy nebyla úplně. No. Ale ono to strašně nahrává tý formě toho, nebo tomu žánu, toho eseje. Jo. Slovo, no. Jak tady o tom mluvíte, no. Se připomíná, že tak, jak ho jste krásně ukázal, estetické jako ostročené, estetikou a etikou, ale on je taky vždycky takhle napůl mezi soukromým a veřejným. Jo, jasně, ano, ano. On ten, když začíná, ano, cestě, ano, cestě, jo, ano, ano. To jsou jeho soukromí dvory, já si tak zapisuju prostě. No, jasně, jo, ano, no. A pak teda se to nějak zveřejní, ale ten esej si pořád by si ponechává prostě ten kům z toho, co si tak jako člověk vlastně píše sám pro sebe. Jasně, no ano, ano. Sám sebe, sám sobě učinu. Ano, a to je vlastně, a to by byl tedy ten existenciální aspekt, no. Protože prostřednictvím toho vlastně nějak určuje způsob svého bytí vztahu ke světu, jako prostě to si nějak jako ozvejmuje, jo, a pak to může opravdu víc k tomu apelativním závěru, jako prostě udělejme jakoby nějaký překročení jenom téhle tý estetický jako sféry. Tady je ty situace, prostě, kdy ty publikační možnosti jsou omezené a je nutná prostě počnout s cenzurou. Asi je že nějaký nákladný garantu cenzury. Tak je přirozené, že člověk prostě si píše sám pro sebe a tím vznikne právě esej. Ano, ano, jasně. No. Tak teda ještě, jako mě tam zajímá o ten pojem tý moderní mytologie nebo mytologie přítomnosti, ten, myslím, takový, co mně připadá, že v tom českém kontextu jako docela hrálo roli a asi v tom 20. století to má původ hlavně jako v surrealismu, jo? Ta knížka od Aragona, ten pařížský venkovan a u nás na to třeba navazuje v té skupině Real, tak tam myslím, že to napsal Zdeněk Lorencem romantismu 20. století. A potom si myslím hlavně na tu mytologii všednosti nebo každodennosti, že teda navázala právě ta skupina 42. Tam bych v podstatě ten Václav Navrátil byl zatazený, on jakoby se týká s Nikým Chalupeckým a tak dále. A tam v podstatě jakoby asi jako patří ve smyslu teda nějakého širšího zahrazení myšlenkového. A tam někde je ten jakoby odkaz k tomu každodennímu civilnímu životu, který se ale najednou objeví v té hluboké
jako nějaký osudovosti nebo určenosti, který překračuje jenom prostě nějaký civil, nějakou jakože civilizační, jako, nebo teda tu, já nevím, prostě poetiku, periferie, jako prostě, kterou to asi tak nějak jako začíná, že jo. No. Tohle zřejmě byl jeden z bodů takový jako implicitní polemiky s Patečkou ve 30. letech. No. Ono je těžké to rekonstruovat, protože oni jako v těch textech se neuvádějí, jo? Jako, no. Že polemizují jeden s druhým, ale dá se to tušit, protože právě jako v době 34, kdy narovátil zveřejnil no. Ten partu, teď nevím, jak se ten text jmenoval, ale vlastně no. Tyhle věci tam byly. No. A ve stejné době Patočka tam píše takový článek, takovej jako strašně radikální, jako že filozof prostě nesmí připustit vůbec žádný mýty, on se něčemu úplně podnuli a nesmí se něco opírat. A jako zdá se, že to je prostě polemika mezi nimi. Jasně, jo, to je dobrý, jo, no, ano, ano, no. A pak to dělat jakoby, že jo, já to teda pak vedu k takovému jakože trošku paradoxnímu závěru, teda, že jakože ty charakteristiky essays, ty interdiskurzivní perspektivy jsou důležitý, jako protože se pořád vlastně jakoby formuje s tím přestupováním těch jakoby diskurzu, který se vlastně nějak jako překrývají. A v tomhle tom, jakoby v tom konfinuju, teda jako já prostě, jakoby se jakoby komunikuje nějakým zkusným experimentálním způsobem, jak uvnitř, tak i mezi sebou tyhle ty diskurzy, ale uvnitř toho jakoby překračování teda dochází teda k tomu, že ty poetický a filozofický nástroje jsou tady podrobeny, kdybychom to řekli z hlediska nějaký mediální filozofie, remediaci. Jako dochází prostě k té oscilaci mezi tím jako průzračným vyjádřením, to je ten ideál té filozofické řeči a zvýznamněním jazyka teda, jo, a oba ty se mísí navzájem, mění své identity, už je nelze oddělit a ta výzva konečná toho eseistického myšlení by byla vlastně v tom nezůstat jen u překračování hranic, u té přeshraniční oscilace, ale otevřít se jakoby tomu paradoxnímu zdvojení diskurzivního a poetického přístupu. A to by znamenalo, jestliže máme ten esej plně uchopit, tak jej musíme číst obou jeho jazycích zároveň. A to je přesně to, co nejde. Jako, prostě, když bychom jako měli sledovat, že buď se soustředíme na pozadí, nebo na tu figuru, nebo prostě na, jakoby vidíme odraz zrcadle, tak vidíme ten odraz nebo krajinu za tím zrcadlem, nebo teda za tím oknem. Jako. A tohle je vlastně, my ho pořád před ním jakoby přepínáme, nebo kach na králík, jako, jo, prostě, ale ta výzva je, vlastně si myslím já, jako, aby jsme jakoby opravdu to došli k tomu, až k tomu paradoxu, teda, a ten paradox, nebo ten esej nás vyzývá k něčemu, co vlastně nelze udělat. Jako jo, prostě v tom bych řekl já jeho nějaká jakoby systémová jako zajímavost. Jako, protože to, že to buď budeme číst tak, či onak, jako a teď hledat, co je tam filozofického, co je tam poetického, je jako fajn a tomu, jakoby tomu nějak budeme schopni rozumět, ale ta výzva, která je vlastně existenciální, je prostě k tomu paradoxnímu zdvojení, který vlastně udělat nemůžeme. Tak to je teda jako ten závěr. Při nejmenším naraz. Ano, jasně, ano, přesně, při nejmenším naraz. Jako, prostě, no. Jasně, ale jakoby, že o tom máme pokoušet a narážet na to, že teda to má opravdu tu nemožnost tohohle toho průniku, který můžeme přidat tak či onak, ale vlastně prakticky to není možné, ale to je vlastně ten, jakoby pouštějme se do toho, co prakticky není možné teda. To je nějaký, a potom je to, tam by byl ten existenciální aspekt toho. Jakoby esej v tom jakoby sice nekonkrétní výzvě, není to výzva k nějakému že jo, heroickému činu, ale k tomuhle vlastně k tomu intelektuálnímu vzepření se té určenosti. Tak to je teda z mé strany všechno. My děkujeme. Ano. Já děkuji, že pan Václav určitě máme ještě. Poděkuji panu doktoru Marvelovi, že se tady významně věnuje. Je zkoužitá věta, že ho publikuje veřejně, kvalifikovaně, odborně, že se uchopuje i jeho pozůstalost literární, kterou musel lidi zpracovat podle mého názoru. No, takže rozumitelná i mě, já jsem homotechnikus, já nejsem filozof,
já jsem si z toho díla mnohého obvěsil, i proto, že pan doktor Nábor to kvalitně zpracoval. Ještě mu děkuji, že jsem viděl, že to nám věnuje a že to reprokonuje a že se jenom doma je anglicky zpracovává. Jasně, ano. To je podobně jako paní doktorka Bregantová, která přidává někde roku tady k té knižky o skutkolátých věcech, tak taky to bylo obložný dílo. No, my zase musíme poděkovat panu Václavu Navrátilovi, že jsem přinesl vlastně ty jakoby životní rodinné zkušenosti a vzpomínky, které vlastně, že jo, má jenom on, nebo jo, a to je vlastně něco, co se pak vlastně v té historii jako ztrácí, že jo, ten jakoby vlastně nějaký rozptýlený vědění o nějaké osobnosti. Přináší to právě ten osobní vzpomínky, přináší přiblížení toho Si to potom vede k otázkám vlastně edičním, že jo, jak vlastně třeba s takovouhle fragmentární formou si jakoby poradit, když jsou tam jakoby citáty, úryvky, to ne, jestli člověk teda má se vlastně jakoby, si to má dovysvětlovat, jestli má ano, to teda, a samozřejmě v nějaký extenzivní formě znamená v podstatě poznámkovat jakoby ano, každou ano, druhou ano, větu ano, a jakoby a tím se zase možná ztratí teda ta plynulost, rytmus, nebo ta, jak jste s tím jako s tímhle se potýkali, jako jak to předat potom tu formu esejistickou dál, jestli se má vykládat vlastně, nebo jestli má tam to tajemství. Jako my jsme zůstane vlastně jako takhle, že to bylo jako rozhodnutí teda, že jako vlastně ne, jako teda, že editora, já jsem se vlastně jako snažil teda přiblížit tu knížku teda, jako by, která vlastně opravdu má ty různé jako textové varianty, dobrat se k tomu, i jak to jako bylo, což vlastně ten konkrétní text asi je uchopitelný, potom teda jako by spíš jako promyslet ten sled těch jako jednotlivých motivů, jako, jo? Protože ono to tam vlastně je nějak jako sezazeno tak, jak to asi ten Václav Navrátil myslel, ale bylo to nutné doopravdy promyslet, jestli to je tak doopravdy, jo, a když to člověk čte, teda ty první jakoby úryvky, teda, tak tam je vlastně jako už ten první jako sekvenci, teda o nějakém infinitizálním okamžiku, tak tam je vlastně řečeno už o té knížce úplně všechno na dvou odstavcích. Jako. Jen se to neví, jen to neumíme vlastně jakoby explikovat. Jo, tam je to tak jakoby komplikováno, ale když to člověk tu knížku zná, tak ví, ano, tady už je vlastně řečeno všechno. Jo, a na tohle vlastně se musí jakoby, jako přijít, že teda to je ten začátek, kterýmu ještě nerozumíme, jo, a budeme mu rozumět, až když si to přečteme. Jo, a pak kdybychom jako si vystačili, kdybychom byli opravdu jakoby ty geniální, tak tu knížku si můžeme přečíst hned z té první strany, víme úplně všechno. Jo, jako, jo. A to vy, jako to zrazení je třeba vaše, jo? To nebylo předem daný. Takhle více méně je Václava Navrátila, jako já jsem tam udělal trošku nějaký jako přehození dvou, třech, jakoby, jako kapitol, jako, ale musel, abych to tak jakoby mohl říct za sebe, jestli to tak jako je opravdu jako myšleno, tak jsem to vlastně musel promyslet, jako prostě, jo, nemohl jsem to jen tak jako, pro, jako říct, tak to teda je, jako, protože to má nějakou jako logiku, na kterou člověk musí, jak to vlastně ten autor myslel, takže to bylo asi důležitý a pak samozřejmě teda, jako jsme hledali ty jednotlivý, jako právě ty chyby, jako počuli jich tam hodně a přepisy a tak dále, jak to, ale to je zase dáno tím, že to on to doopravdy psal z hlavy, jako všechno, jo, což dneska už by nikdo nedal. Jo, takže mu nemůžeme vyčítat, že já nevím, cituje prostě nějaký odkaz, nějaké prostě středověké jako knize o čarodejnicích a je to špatně, jako jo, prostě, jo, že to nikdo z hlavy prostě nemůže vědět, jako. Ale spíš je zajímavý opravdu, jak široký je ten rozptyl toho uvažování, ale zároveň jak je to koncentrovaný v tom výsledku, jako jo. Takže nešlo o to nějak jako komentovat, pak šlo o to teda udělat ten komentář jako celkový, teda jako to shrnující, a pak jako by jsem udělal opravdu ten textový komentář, který je jako úmorný, jako z kolika listů se ten jako konkrétní esej skládá a tak dále, a popis jako kolik, jako já nevím, protože tam skutečně jsou různé typy papíru, různé typy per, jo, tak i tohle to jako by popsání té jakoby materiálu základu v této suchosti, jako myslím, že bylo vlastně i vystižením, jako řekněme, charakteristiky toho díla, ale
jakoby vysvětlovat, to bych ani nevěděl, jako co s tím Cardané myslí, jo, a to jsou vlastně jeho jako vzpomínky. Někdy se na to dá přijít, jako je tam říká, nějaká vzpomínka, jak nějaký, já nevím, hudební skladatel, jako jede vlakem a myslí si, že když se dívá, že to je to místo, kde se narodil. On ve skutečnosti, to není jeho vzpomínka, ale dá se asi, si myslím já, najít, že to je jak píše Romain Rolland, prostě Jan Krištof, jako tak tam je prostě tenhle ten motiv toho, jo, jak jede někdo vlakem a vzpomíná si, jo, nebo něco takového, na nějaký cestě. Jo, takže ono se to dá, jakoby, ale to je nějaká náhoda, jenom jak se to někdo objeví, jako, prostě, tak to jsou jako, že to jsou ty jeho, ale neosobní, on není úplně osobní, jako, jo, prostě, tak to jsou ty vzpomínky na něco, co on někde si myslel, zažil nebo četl. Jo. No. Já ještě musím se zeptat jednu věc. Pro mě bylo objevný, že jste teď tvrdil, že vlastně můj otec byl ne zakladatel, ale prostě inklinoval k kristální filozofii. Ano. A vlastně existencialismus vznikl v podstatě Sartrem až po válce, že jo. Takže on vlastně už vnikal do toho, do té atmosféry těch 40. let toho Sartra a Aragona a podobně. No, on má vlastně tady, že jo, prostě, jakoby, teďka myslím, bylo před 46, nebo kde, tak jako jo, prostě píše, jakoby takovou, jako shrnující, jakoby stať, jako teďka to tady nenajdu, jako poznání existence, jako jo, prostě, a která už, jakoby právě shrnutím a výkladem toho existencialismu, jako opravdu poučeným, jako jo, musel to vlastně znát, studovat, nevím, jestli teda, jakože, jak to bylo prostě historicky, jo, ale jako byl jeden z prvních, který už to jakoby dokázal jakoby recipovat, jako vysvětlit, shrnout jako v těch principech. A myslím, že to je dáno tím, že vlastně už k tomu vlastně sám inklinoval prostřednictvím teda těch jakoby existenciálních nálad. Jako já jenom, ono už je teďka 12, ale já tady mám ty listy, no. kde to totálně existence je, jo, je to od roku 47. Jasně, jo, dobrý, tak jo, ano, jasně, dobrý. Tam je vidět, že jo, no, vrátím do toho, když se tady začínalo taková na hry, jasně, jo, no. A odkazuje se k ní už těmi jejich spisům 30. let, jo, prostě, ale jakoby tak jako to trošku zpětnej pohyb, pravdy, že jo. Jasně, ano, jasně, jo, no. No. Tak jo, jako myslím, se ocitáme v konfíniu, kdy ano, čas přednášky a čas oběda jsou jasně, no, tak ještě jednou moc děkujeme. Ano, já taky děkuji.